a začíná speciál radiožurnálu Operace Antropoid, živě z pražského náměstí Míru. Slovo má Martin Veselovský a Jan Pokorný. Osm hodin a pět minut. Dobrý den posluchačům radiožurnálu a Plusu. Jsme v parku na pražském náměstí Míru. Vybrali jsme si tohle místo i kvůli názvu. Mír je totiž pro nás jednou z největších hodnot. A právě proto budeme dneska hodně mluvit o válce, abychom zdůraznili, co je to mír. Dnes o události staré 80 let. Tou dobou se parašutisté Kubiš a Gabčík chystali k akci. Jejich cílem byl zastupující říšský protektor Reinhard Heydrich. Operace Antropoid. Znovu po 80 letech. Ve speciálu Operace Antropoid budeme také detailně sledovat celé dopoledne Jana Kubiše a Josefa Gabčíka i jejich cíl Reinharda Heydricha, a to v živých historických zpravodajských rekonstrukcích našich reportérů. Máme je na místech, která byla pro atentát důležitá, a začínáme právě teď. Je středa 27. května roku 1942. My se přesuneme za reportérkou Zuzanou Machálkovou do tehdejší Valdecké ulice, teď Kolbenovy ulice v Praze. Právě tady v nevýrazném třípatrovém rohovém domě číslo 659 ve Valdecké ulici ve Vysočanech žije rodina Kudlova. Jsou to velmi blízcí pomocníci Jana Kubiše i Josefa Gabčíka. Ti už jsou v protektorátu přes 4 měsíce. Při seskoku se ale Gabčík na konci prosince zranil a i to jejich akci zkomplikovalo. V Praze je síť rodin, které jim nezištně pomáhají, zejména ze Sokola. No a jednou z nich jsou právě i Kudlovi, manželé Emanuela a Václav a taky jejich syn Václav mladší. Mají taky vilu M-ku ve své pravicích u Prahy, takový letní byt, kde nechali parašutisté některé své věci. O oba muže se Kudlovi starají tak pečlivě, že Emanuele Kubiš s Gabčíkem dokonce říkají mámo. Podle jedné z verzí právě odsud Gabčík s Kubišem na kolech společně vyrážejí směrem k ulici v Holešovičkách, k místu, kde počkají na projíždějící auto, ve kterém pojede Heydrich z Panenských Břežan do Prahy. Parašutisté ale nevědí, kdy přesně, a tak raději odjíždějí už teď. Z 27. května roku 1942 v historické zpravodajské rekonstrukci Zuzana Machálková, radiožurnál. Prvním hostem dnešního speciálního vysílání je historik Zdeněk Špitálník z Vojenského historického ústavu a bude s námi celou první hodinu. Dobré ráno. Dobré ráno. Myslím, že ta hlavní otázka je, jaký byl hlavní úkol Reinharda Heydricha? S čím vlastně přišel do protektorátu Čechy a Morava? Reinhard Heydrich přichází s kolem spacifikovat ty zbytky, respektive tehdy ještě fungující domácí odboj, ale zároveň pozvednout to nejdůležitější, co Němci od protektorátu očekávali, to znamená zbrojní výrobu, poskytnout v podstatě bezpečný koridor pro průjezdy obrovských transportů, které se tehdy už vlastně přesouvaly na východní frontu. Heydrich přichází vlastně pouze několik měsíců po počátku invaze do Sovětského svazu. Takže ten klid protektorátu byl pro Německou říši velmi důležitý. Reinhard Heydrich byl původní profesí, když to tak řeknu, policista. On byl i šéf tehdejšího Interpolu. Tohle už byla de facto i politická funkce. Čím si ji zasloužil? Čím si ji vydobil? S největší pravděpodobností si tu svou vysokou funkci vybudoval díky své práci právě v tom bezpečnostním aparátu, ale nikoli jako policista, ale spíše jako tajná služba. Vlastně stejně tak jako německá armáda měla svou zpravodajskou službu, takzvaný Abwehr, tak Heydrichovo SD, Sicherheitsdienst, a RSHA patřili mezi velmi obávané složky a Heydrich zkrátka v té době už představoval jednoho z nejmocnějších mužů skutečně celé té hierarchie Třetí říše. To znamená, v momentě, kdy nastupoval sem do protektorátu Čechy a Morava, tak ho už předcházela jeho pověst? Kdo vlastně přicházel? Byl to někdo, koho bylo oprávněné, aby se český nebo československý odboj bál? Já bych dokonce řekl, že když v okamžiku, kdy přichází do protektorátu, tak je na samém vrcholu své politické, služební a osobní kariéry. Heydrich také stál za celou řadou tajných akcí, řekněme, a nejrůznějších provokací, které se ta Třetí říše prováděla. Takovou tou nejvýznamnější akcí je možná vůbec ta první, která vedla k rozpoutání druhé světové války, a to byla příprava akce přepadení vysílačky v Gliwicích v Polsku v září 1939. Takže v podstatě Heydrich používal obdobné nástroje, jako později použili lidé, kteří ho chtěli odstranit. Vedl tajné operace, které měly za cíl nejrůznější
propagandistické účely. Ke kterým nacistickým pohlavárům měl Heydrich toho času nejblíž? Byl to ten Himmler, když se tedy píše o Heydrichovi jako Himmlerovu mozku? Nepochybně to byl Heinrich Himmler, protože Heydrich sám byl příslušníkem, vysokým představitelem SS, organizace SS, která v podstatě byla Himmlerovým dítětem. Naopak neměl příliš blízko ke zmiňovanému Abwehru a k té tradiční armádní kontrarozvědce a rozvědce a vůbec k těm armádním kruhům. Čím se vlastně uvedl v ten moment, kdy přišel do Prahy? Co byly první velké věci, které jdou za ním? Velké věci ve velkých uvozovkách, protože to první, co Heydrich ve své funkci vykonává, tak je zatčení tehdejšího předsedy vlády Alojze Eliáše, předválečného generála, ale zároveň spolupracovníka odboje, významného spolupracovníka domácího odboje. A krátce na to jsou to popravy a zvyšování trestů zatčeným, již v té době zadrženým a zatčeným vysokým představitelům organizace Obrana národa. Takže již krátce po příchodu do funkce dochází k popravám generálů Hugo Vojty a Josefa Bílého, jakožto čelních představitelů této organizace, a samozřejmě vyhlášení výjimečného stavu, staného práva. Takže ten příchod byl opravdu velmi brutální. Povídáme si s historikem Zdenkem Špitálníkem z Vojenského historického ústavu. Vydávají archivy svědectví o tom, jaké by byly další případné kroky Heydricha, kdyby nedošlo k tomu atentátu? To je velká otázka, kdyby, nicméně protektorát... Tu mají historici moc rádi, předpokládám. Nicméně protektorát po skončení staného práva začíná díky Heydrichovým opatřením, které měly zlepšit sociální situaci dělnictva. Heydrich zavádí rekreace, což není... Vozí dělníky do Luhačov. Přesně tak. Zvyšuje jim příděly jídla. A skutečně ta sociální stránka té jeho politiky mu zvyšuje částečně i prestiž. Vlastně v těch nejobyčejnějších kruzích, řekněme. Jaká by byla další jeho cesta? On v podstatě ten odboj spacifikoval, domácí odboj tady neprovádí žádné větší akce, s výjimkou toho, že jsou nějaké malé zmínky o tom, že zřejmě sem někdo vysazuje parašutisty na jaře 1942, ale vše tady probíhá podle toho jeho plánu. Tady jenom dodejme, že ten výsadek, o kterém dnes zejména budeme mluvit, nebyl zdaleka jediný, který v té době dopadl i na území České republiky, protože ne vždycky se trefili kvůli tehdejší navigaci a ta letadla musela samozřejmě létat v nějakém diskrétním režimu. Posloucháte Radiožurnál a Český rozhlas Plus, speciál, kterému říkáme Operace Antropoid. Hlásíme se vám z Pražského náměstí Míru, ale nejenom z Pražského náměstí Míru. My se teď poprvé také podíváme do Panenských Břežan, nedaleko Prahy. Právě tam s rodinou žil Reinhard Heydrich. Jeho cestu budeme dnes sledovat. Přesuneme se teď do rána 27. května na 1942 v živé historické zpravodajské rekonstrukci. Teď u zámku máme reportérku Kristýnu Vašíčkovou. Dolní zámek, schovaný za kamennou zdí, se probouzí. Jako luxusní letní sídlo ho německá okupační správa využívá zhruba 3 roky. Teď už bývalého říšského protektora Konstantina von Neurata tady vystřídal právě Heydrich s těhotnou manželkou Linou. Mají 3 děti, Silke, Klause a Heidera. Středeční ráno je u Heydrichů trochu pomalejší po předchozím náročném dni. Protektor včera přijal protektorátní vládu, aby ji seznámil se zřízením kuratoria, které má za úkol převychovat všechny české chlapce a dívky ve věku od 10 do 18 let. Večer s manželkou Linou a dalšími kolegy trávil na koncertě vážné hudby. Šlo o jeden z koncertů Pražských hudebních týdnů cyklu, jehož první ročník dával dohromady sám Heydrich. Ve Valštejnském paláci v Praze z první řady vedle třeba K.H. Franka sledoval vystoupení smyčcového kvarteta Artura Bonharta, který posílil klavírista Kurt Zanke. Vyvrcholením večera byl totiž klavírní kvintet C moll z pera Bruna Heydricha, zesnulého otce zastupujícího říšského protektora. Do Panenských Břežan se proto s Linou vrátili pozdě večer. Z 27. května 1942 v historické zpravodajské rekonstrukci Kristýna Vašíčková, Radiožurnál. Operace Antropoid. Znovu po 80 letech. A my v Panenských Břežanech ještě zůstaneme. Tehdy 15-letá Helena Vovsová tam viděla Heydricha před atentátem jako jedna z posledních.
Pracovala tam jako zahradnice, dnes je jí 96 let. A reportérovi Matěji Skalickému před pár týdny u sebe doma popsala, jak se na Břežanský zámek v roce 1941 dostala. To už byla válka, že jo? A teď se nevědělo, co se mnou, školy zavřený. No a jednou přišla známá k nám, která byla zaměstnaná v zahradnictví v tom zámku Ferdinanda Blocha, to byl ten majitel toho zámku, kterému patřilo to zahradnictví, a povídá, my tam potřebujeme lidi, tak ať tam Helenka jde. No a já mám ráda kytičky a to, no a to byl můj osud. Na dolním zámku v Panenských Břežanech v té době žil říšský protektor Konstantin von Neurath. A my jsme tam, asi těch pět ženských, já nejmladší, jsme tam uklízeli v tom zámku. To byl teda krásně zařízený. No a ten to nechal, pak byl odvolaný, že jo, no a přijel Heydrich. To se psalo jaro 1942. Takže se to bude dělat nějaké přivítání. No a tam naproti je hájovna, jestli si vzpomínáte. Do té hájovny jsem se prochvojí, že budeme dělat nějak bilkomen, něco takového. Jdu zpátky z náručí toho chvoji. No a teď přicházím a teď se podívám za těma vratama. Vidím dva vojáky na koních a on to byl Heydrich s pobočníkem. Oni přijeli prostě dřív, než my jsme jako věděli. No a teď na mě německý promluvil, to bylo jasné, že chtěli, abych jim otevřela bránu. Teď já se koni bojím ještě navíc. Tak jsem odhodila takhle to chvoji. No a otevřela jsem bránu. No a přiběhnu dolů a já říkám, Ježíš, on už je tady, Heydrich. Já už jsem ho viděla tam na koni. No tak jsme byli překvapeni, no a už se žádná okrasa nedělala, protože už tady byl, už přijel dřív. Helena pracovala v zahradnictví, ne přímo na zámku. Co se tam děje, se dozvídala jen od služebnictva. Já jsem dost často chodívala do kuchyně, skoro každý den nebo v obden nosívala zeleninu, kytky. No říkám vám, nejmladší tam to byly báby, byly kolem 50 podle mýho báby, jo. No a takže já jsem se tam všechno jako dověděla, kdy milost paní se špatně vyspala. Ona měla takový tenký hlásek. Ona nebyla hezká. Ona měla takový kozí nohy hubený, rovný. Jinak byla blondýna, modrouká taková. Nosila ještě černou sičku na těch hlasech. No nic moc. Samotného zastupujícího říšského protektora vídala jen občas, nejčastěji při jeho příjezdu anebo odjezdu ze zámku. To se vždycky postavili do pozoru stráže v obou dřevěných boudách u brány. Naposledy Helena Heydricha viděla 27. května 1942, v den atentátu. Já jsem chodila sekat trávu na plac a ten den taky jsem tam byla a zrovna jsem vysypávala trávu a tak se podívám a tam z toho vchodu, tam je asi 4 nebo 5 schodů, stihali ven, jak Heydrich s Linou a s Cilke, jak jdou z těch schůdků. A vidím ještě, jak Heydrich vzal tu Cilke do náruče. Svoji dceru. No ty byla asi tak 3 roky, malá hotička. Takový culičky měla, utažený, modrovoká. Taková. No a slyším auto, no a to on naset a odjížděl. O tom, že Heydrich do cíle své cesty nikdy nedorazil, se břežanští dozvěděli ještě ten den. Tam byl takovej křik na vsi, bylo to slyšet tam k nám a tam se shromažďovali vojáci. A my jsme se jako dohadovali, co tam, no a pak jsme si říkali, že asi mají nějaké to shromáždění nebo něco, že se třeba čekají na sebe, až přijdou tyhle. No a pak to utichlo a nic. A já jsem dělala ve skleníku něco a přišel tam Hans Wippler, který byl pod koní Heydricha a měl na rukou chtělke a přišel ke mně a povídá na šéfa, byl spáchaný atentát.
A já povdám, a je mrtvej, a on řekl, noch nicht. Ještě ne. No a za chvilku odešel, tak já vyběhla z toho skleníku. Ale já o tom mluvím a už mi chlupí, už je mi zima. Na mě už to jde úplně zase znova. Jsme měli hrůzu, co bude. Jestli nás budou vyslýchat nebo atentát, my ani to slovo jsme neznali. Jenom vraždu nebo zabití, ale dělali jsme normálně do večera. Nic se nedělo. O více než týden později pak Helena na zámku potkala Heidrichovu manželku Linu. A ona tam stála a dívala se z toho okna na nádvoří. No a já ji zdravila a ona se trošku jako povotočila. Nevím, jestli mě odpovídala nebo ne, ale viděla jsem, že brečela, že měla ubrečený oči. No tak jsem pak přiběhla dolů a říkám, stará, já jsem ji zdravila a já povedám a brečela. No tak možná, že prej umřel. Tím ale příběh paní Vovsové na zámku v Břežanech nekončí. Vrátíme se k němu v další půlhodině speciálu Antropoid. Matěj Skalický, Radiožurnál. Operace Antropoid. Znovu po 80 letech. Jsme zpátky na náměstí Míru s historikem Zdeňkem Špitálníkem z Vojenského historického ústavu. Když se o téhle vlastně poměrně hodně intimní zpovědi, pamětnice těch událostí rána 27. května 1942 vrátíme o nějaký jaksi stupeň výš, tak hlavním iniciátorem likvidace Reinharda Heydricha byl šéf londýnské československé zpravodajské služby František Moravec. Zajímá mě, proč tím vlastně protihráčem na té české straně, na té odbojové straně, proč byl vybrán Sokol? Jestli byl vybrán tedy. A nebo jestli to vlastně situace prostě tomu, jak se napověděla, jak říká Honza, jestli to tak vyšlo? Spíše bych řekl, že ta druhá varianta, že parašutisté po seskoku měli obrovské štěstí, že narazili právě na sokolskou organizaci, která si říkala později Říjen, právě na počest svých padlých kamarádů, popravených kamarádů, za které samozřejmě mohl i Heydrich. To znamená na Zelenku Hajského. Přesně tak. Přesně tak. Oni patřili k té radikální části vlastně sokolského odboje. A právě tito lidé, ti sokolští spolupracovníci, s touhou po nějaké odplatě Heydrichovi právě za zákaz, za zrušení Sokola, za popravy čelních představitelů sokolské organizace, poskytovali parašutistům vůbec tu nejdůležitější pomoc. A asi jako jedni z mála znali skutečný cíl operace Antropoid a i přesto poskytovali parašutistům tedy veškeré zázemí. Vlastně ta moje otázka směřovala k tomu, jestli v momentě, kdy se celá operace plánovala, to znamená londýnské vedení, když plánovalo, jakým způsobem bude zapojen československý odboj a tak dále, tak jestli se vybírali ti spolupracovníci tady na místě s nějakým zřetelem k tomu, z jakých struktur toho odboje vlastně pocházejí. Ona ta situace byla složitější, protože adresy, které byly tehdy k dispozici, ty záchytné adresy, na které se měli parašutisté obrátit, byly velmi limitované. Byly to většinou známí těch československých zpravodajců ve Velké Británii, přičemž tady byl problém v tom, že ty adresy byly často neaktuální. Byly to jejich známí z doby předválečné, nebo z roku 39, a přece jen už je prosinec 41 a nebylo úplně jasné, jak se třeba ti lidé změnili. Na tohle doplatil třeba parašutista z výsadku Zink William Gerick, který se pokoušel marně obracet na záchytné adresy a poté, co mu vlastně všechny adresy selhaly, tak bez prostředků se sám dobrovolně přihlásil na policejní ředitelství v Praze. Ony ty předchozí výsadky měly taky za úkol informovat právě šéfy v zahraničí o tom, jaká situace je v protektorátu, čím se tady platí, jaké jsou tady možnosti pohybu a jaké nejsou. Dejme tomu, že na to se částečně mohli parašutisté připravit, ale ten Sokol to asi byla spíš improvizace, ne? Tady na místě. Přesně tak, bylo to obrovské štěstí, že právě tito sokolští odbojáři se nějakým způsobem dostali do cesty skupině Antropoid. Tak a my se teď ještě jednou vrátíme do Valdecké ulice v Praze, budeme také přinášet, jak jsme říkali, příběhy rodin odbojářů. Teď tedy Kodlovy a zpravodajská rekonstrukce z roku 1942 reportérky Zuzany Machálkové. Emanuele Kodlové, rozené Smržové, která byla pro parašutisty Gabčíka a Kubiše doslova mámou, bylo toho roku 44 let.
Starala se o domácnost a byla členkou Sokola jak v pražských Vysočanech, tak také ve své pravicích. Její manžel Václav byl o 3 roky starší a pracoval jako kontrolor a montér u firmy Českomoravská Kolben a Daněk. I on a jejich syn Václav, kterému bylo pouhých 22 let, byli členy Sokola ve Vysočanech. Do odboje se Kodlovi zapojili právě přes Sokolskou odbojovou organizaci s tím, že součástí byli také Emanuelini bratři Václav a Jaroslav Smržovi. Od toho druhého jmenovaného si Václav Kodl mladší půjčil asi před 4 týdny pánské jízdní kolo pro Jana Kubiše. Tomu se pak hodilo při útěku z místa činu po útoku na Heidricha. Celou rodinu Kodlových gestapo zatklo 18. července roku 1942. Na konci září pak byli všichni v nepřítomnosti odsouzeni nacistickým stavením soudem v Praze k trestu smrti. Z německé policejní stanice v Praze na Pankráci byli Kodlovi deportováni do malé pevnosti v Terezíně a následně převezeni do koncentračního tábora Mauthausen. Tam byli 24. října popraveni. Matka Emanuela po 10. hodině dopoledne, její manžel Václav před 4:30 odpoledne a jen pár minut po něm byl popraven i jejich syn Václav. Jeho snoubenka Františka Urbanová, která o jejich ilegální činnosti věděla, vyvraždění rodiny Kodlových neunesla a zemřela krátce po jejich popravě. Z roku 1942 ve zpravodajské historické rekonstrukci Zuzana Machálková, Radiožurnál. A jsme znovu na Pražském náměstí Míru v centrále nové operace Antropoid, jak jsme nazvali společný speciál Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus, který slyšíte živě na obou stanicích a můžete sledovat ve videu přenosu na internetu. Naším hostem zůstává Zdeněk Špitálník z Vojenského historického ústavu, tedy z ústavu, který přichystal svůj pravidelný čtvrtletník teď speciálně k 80. výročí atentátu na Reinharda Heydricha. Jsou tam nějaké nové objevy? Nové objevy. Každý rok vlastně u příležitosti výročí se podaří objevit něco nového, ale jedná se spíše o střípky, které napomáhají možná vytvořit ten obraz takový plastičtější. Z těch textů, které tam jsou, je tam třeba taková zajímavost svědectví amerického studenta, který tvrdil, že byl svědkem atentátu na Heydricha. To svědectví vyšlo v roce 1944 v americkém časopise Life. A po prověření vlastně všech těch jeho vzpomínky na tuto akci, která se zdá velmi, velmi nepravděpodobná, se ale došlo k tomu, že on tady skutečně byl v Praze, Američan, který dojel do Evropy na cyklistický výlet s kamarádem a v roce 1938 se rozhodl, že tady zůstane. A následně tedy po atentátu byl deportován do Rakouska a odsud vyměněn díky akci Červeného kříže do Spojených států, kde objížděl vlastně nejrůznější státy z turné o tom, jak jsem viděl zabití Heydricha. To znamená, že jste došli k tomu, že on opravdu u toho byl? Že opravdu byl v Praze. Byť to na samém počátku bylo velmi nepravděpodobné, ale podle toho, co popisoval, tak viděl zřejmě úplně jiný atentát, než my víme. Popisoval automobil plný lidí, střelbu ze samopalu a tak dále. Takže nepochybně byl někde poblíž, nepochybně mu o tom někdo vyprávěl nebo znal ty okolnosti z tehdejších médií, ale zřejmě viděl tedy něco jiného. Když se vrátím ještě o kousek zpátky k tomu, jaká vůbec mohla být příprava na straně domácího československého odboje, tak pokud tedy nemohla být tak velká kvůli tomu, co jste říkal ohledně zastarávajících adres a tak dále, a pravděpodobně i ne úplně dobrého kontaktu, jaksi přímého, komunikačního, tak jaké muselo být mentální nastavení na straně těch, kteří plánovali tu operaci, když věděli, že vlastně na druhé straně je to prostě tekoucí písek. Vůbec vlastně nevěděli, do čeho ti muži prostě že můžou nacvičit slova, co nebude tak platit. Ano. To je docela zajímavý impuls k tomu, protože 3. října 1941 František Moravec tedy rozhoduje o akci, která má vzbudit tedy potřičnou vlnu zájmu v zahraničí. A někdy okolo 10. října měli parašutisté seskočit a 28. října mělo být oslaven státní svátek atentátem na Heydricha. Takže ten původní plán počítal s tím, že to bude velmi rychle. Oba parašutisté se měli spolehat sami na sebe, neměli vyhledávat téměř žádnou pomoc, byť samozřejmě měli sebou záchytné adresy, ale počítalo se s tím, že skutečně to provedou v takto krátkém čase. Nicméně pak došlo k nějakým odkladům operace
A poté, co tady seskočili společně se skupinou Silver A, která právě měla poskytovat to zpravodajské pokrytí toho, co se děje v protektorátu. A teď, když dovolíte, z toho uděláme trochu detektivku, necháme si tu pointu na další část našeho rozhovoru, kterou budeme vysílat v rámci speciálního vydání Operace Antropoid Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus po zprávách. Děkujeme za slovo. U mikrofonu na Pražském náměstí Míru při vysílání speciální operace Antropoid jsou Jan Pokorný a Martin Veselovský. Na náměstí Míru je běžný provoz, přicházejí sem lidé, kteří sledují, co se tady odehrává na pódiu, občas se zaposlouchají do našeho vyprávění a nebo do aktuální zpravodajské rekonstrukce událostí 80 let starých. Operace Antropoid. Znovu po 80 letech. Parašutisté Jan Kubiš a Josef Gabčík se před 80 lety touto dobou dostali ke křižovatce v ulici v Holešovičkách. A my tam ve zpravodajské rekonstrukci 27. května roku 1942 celé dopoledne máme reportéry Tomáše Černého a Lucii Korcovou. Je krásné jarní ráno a Josef Gabčík a Jan Kubiš právě přijíždí do zatáčky u vychovatelny v pražské Libni. Oba mají na řídítkách jízdních kol pověšené hnědé kožené aktovky, které už během plánování atentátu dostali od Josefa Svatoše. V té Gabčíkově je schovaný rozložený samopal Sten. Jan Kubiš vnímá ukryté dvě bomby z plastické trhaviny. Zatímco Kubišovi půjčila kolo rodina Smržových z Vysočan, Josef Gabčík ho má od Vlastimila Moravce zvaného Aťa. Ten kolo dostal od své kamarádky židovského původu Lidie Holcnerové před Vánocemi 1941. Bicykl jí koupil její otec ještě před válkou. Norimberské zákony, které v protektorátu platí, ale zakazují židům vlastnit dopravní prostředky, včetně jízdních kol. Oba parašutisté opírají zapůjčená kola o sloupy elektrického vedení na Kirchmajerově třídě naproti tramvajové zastávce. Občas spolu prohodí pár slov. Teď už jim nezbývá nic jiného, než čekat, až se objeví Heidrichův černý Mercedes. Ze 27. května 1942 ve zpravodajské historické rekonstrukci Tomáš Černý a Lucie Korcová, Radiožurnál. Děkujeme dalším reportérům operace Antropoid a vracíme se k rozhovoru s naším hostem, historikem Zdeňkem Špitálníkem z Vojenského historického ústavu. Vaši odpověď jsme přerušili zprávami ve chvíli, kdy jste popisoval, jak ten americký student říkal, že tam jelo auto, bylo tam víc lidí, což trochu odporuje těm historickým, možná doložitelnějším faktům. Jak to s ním dopadlo? Onen americký student se po návratu přes Švédsko do Spojených států účastnil turné, tedy se svým svědectvím o atentátu na Heidricha, a vstoupil do armády, kde pracoval potom pro armádní zpravodajskou službu. Pak se věnoval studiu historie a pokračoval i v pedagogické dráze na amerických univerzitách. A zemřel až tuším někdy v 80. letech. No a k tomu, co Honza nazval, jak jste to nazval, neukončeným příběhem, ano. Tak to byla vaše odpověď na to, jestli vlastně to plánování nebylo něco, co se mohlo měnit každou hodinu doslova, že vlastně původně operace Antropoid vlastně měla být dvoučlenná bez nějakého kontaktování odboje tady a vlastně jenom přímá velice rychlá akce k výročí, nebo spíš ke svátku 28. října, ale celé se to posunulo, protože dobře víme, že to všechno proběhlo až o více než půl roku později. Přesně tak. Ten střet s tou protektorátní realitou musel být pro parašutisty tedy velmi drsný, řekněme. A ukázalo se, že bez pomoci domácích spolupracovníků by žádná takováto akce nebyla možná. Po celou tu dobu parašutisté tedy museli vystupovat Heidrichovu rutinu, nějaké jeho cesty, protože k tomu neměli vůbec žádné informace. Ta zpravodajská příprava nebo to zpravodajské pokrytí té operace bylo naprosto minimální. Stejně tak v podstatě neexistovala žádná varianta únikové cesty pro po úspěšném dokončení úkolu a parašutisté měli vlastně setrvat v ilegalitě až do konce války, která samozřejmě tehdy měla skončit v roce 1942. Nikdo netušil, že skončí až v roce 1945. Takže v principu to vlastně byla sebevražedná mise? Takhle se to asi říct nedá, ale v zásadě se s touto eventualitou muselo počítat. Vy sám jako historik občas dáváte na jeho překvapení, kolik vlastně informací o té operaci Antropoid máme, kolik toho materiálu, který měl být tedy po operaci zničený, se zachovalo. Jak si to vysvětlujete? Je to velmi zajímavé, protože jako tajná operace, která měla v podstatě zasadit tomu nacistickému vedení nějakou zásadní ránu,
by člověk očekával, že k tomu bude naprosto minimum informací, ale přesto dokážeme vystopovat prostě pohyb parašutistů po Praze, známe jména většiny jejich spolupracovníků, samozřejmě spousta věcí, které neznáme, ale je to dané díky tomu, že krátce, již v prvních týdnech po válce, zpravodajci, lidé, kteří parašutisty osobně znali, začali s vyšetřováním za účelem jakési historické dokumentace, ale zároveň i za účelem získat zkušenosti pro případný výcvik dalších parašutistů, kteří by působili v utajení v nepřátelském týlu, byť samozřejmě tehdy nebylo ještě jasné, kde bude ten nepřátelský týl, v jaké zemi. A během několika málo týdnů se podařilo nashromáždit obrovské množství svědectví, ať už přeživších, spolupracovníků, i dokonce výslechem některých příslušníků gestapa se podařilo získat natolik cenná svědectví, že se později některá z nich stala i předmětem vyšetřování státní bezpečnosti. No a pak je ještě jedna otázka, která plyne ze samotného data atentátu. Je to jaro roku 42, to znamená, je to nějakých 10 nebo 11 měsíců po invazi do tehdejšího Sovětského svazu. Z jakého důvodu tato akce byla vlastně vymyšlena, uspořádána tím západním londýnským odbojem? Proč nebyla iniciována z východu, to znamená z toho moskevského centra? To je zajímavá otázka, protože ono to východní centrum, které se v té době teprve rodí, už samozřejmě také vysazuje parašutisty. Ty parašutisté mají různé úkoly, není to tak centrálně řízené, jako právě výsadky ze západu. Jednalo se o skupiny, které vysílala Československá vojenská mise, ty většinou dopadly velmi, velmi špatně, opět z důvodu špatného zpravodajského pokrytí té situace v protektorátu. Ale zároveň sem přichází i další parašutisté řízení už přímo sovětskými orgány, ale vlastně takováhle akce žádná připravená nebyla. Pochopitelně existuje ještě jedna taková zajímavá věc, zajímavý případ, že byl zadržen sovětský voják, který měl za úkol údajně Heydricha odstranit, ale k tomu chybí jakékoliv další podrobnosti. Říká host našeho speciálního vysílání Operace Antropoid, Zdeněk Špitálník z Vojenského historického ústavu. My se teď vracíme ke klíčové křižovatce v Praze-Libni. 27. května 1942 je nedaleko Novinový stánek a v další historické zpravodajské rekonstrukci je u něj reportérka Lucie Korcová. Je všední den a tak není divu, že tady na křižovatce je rušno. Aut sice jezdí málo, z tramvají ale vystupují lidé, kteří spěchají do práce nebo do nedaleké nemocnice na Bulovce. Titulním stránkám dnešních novin dominuje zpráva o tom, že zastupující říšský protektor Reinhard Heydrich včera na Pražském hradě přijal na pracovní schůzce členy protektorátní vlády. Mimo jedné jednal s ministry o povinné službě mládeže, kterou protektorátní vláda bezprostředně zavede. Hned pod tím je článek o probíhajících bojích u Charkova. Titulky hlásají, že Wehrmacht úspěšně odrazil opakované sovětské útoky. Noviny bilancují také úspěchy Japonska v Tichomoří. Ze 27. května 1942 ve zpravodajské historické rekonstrukci Lucie Korcová, Radiožurnál. Parašutisté Jan Kubiš a Josef Gabčík se do protektorátu dostali v posledních dnech roku 1941. Teď se vydáme do Plzně. Ze zpravodajské rekonstrukce roku 1942 se hlásí reportér Lukáš Milota. Já jsem teď v Plzeňské ulici pod Záhorském číslo 1. Právě sem se den před Silvestrem roku 1941 Gabčík s Kubišem přesunuli z Rokycan, kde vyhledali rodinu Václava Stehlíka, který zajistil lékaře pro poseskoku zraněného Josefa Gabčíka. Tady v domě, kde právě stojím, ještě v květnu 1942 žije bývalý vrchní policejní inspektor a odbojář Václav Král se ženou Pavlou a dcerou Helenou. U nich se atentátníci ukrývali. Jim, Karlu Čurdovi i dalším výsadkářům, kteří se zapojili třeba do přípravy náletu na zbraně chrlící Škodovku, pomohli také Bejblovi, Kučerovi, Hrličkovi nebo další manželé Královi.
Teď ale zpátky do Rokycan. Rodinu Stehlíkovu zatklo krátce před atentátem gestapo. Údajně poté, kdy Václava Stehlíka udal na policii za ukrývání osob jeho zeť František Mareška. Den po atentátu, po vyhlášení staného práva, byli Stehlíkovi, jejich dva synové a dcera i s tím manželem Františkem Mareškou na střelnici v Plzni Lobzdích zastřeleni. Gestapo se tehdy nevědomky zbavilo lidí, kteří věděli o atentátnících. A jak dopadly Královi a další plzeňské rodiny? 16. června parašutista Karel Čurda udal všechny pomáhající rodiny, které znal, a to včetně těch plzeňských. 17. června je zatklo gestapo, skončili ve věznici na Borech a pak v malé pevnosti Terezín. Všech 12 členů plzeňských rodin spolu s dalšími lidmi zapojenými do atentátu bylo popraveno 24. října v Mauthausenu. Z roku 1942 ze zpravodajské historické rekonstrukce Lukáš Milota, Radiožurnál. Operace Antropoid. Znovu po 80 letech. A teď po druhé dostane v našem vysílání slovo dnes 96-letá bývalá zahradnice ze zámku v Panenských Břežanech Helena Vovsová. Mluvil s ní reportér Matěj Skalický a celý rozhovor si můžete poslechnout i v dnešním podcastu Vinohradská 12. Na zámku zůstala i po Heidrichově smrti. Jednoho dne tam nacisté dovezli desítky terezínských vězňů. Přijdu ráno do práce. No a teď nám bylo řečeno, že tam přišli Židi na práci, že se s nima nesmí mluvit a hento, tento. Tím to takhle začalo. S Židy nesměli zaměstnanci zámku navazovat ani oční kontakt. Přesto se s některými z nich Helena seznámila. Jeden se jmenoval Milan. Hezký kluk, no tak mě bylo teda ještě 16 nebo kolik, no jemu bylo asi tak 18, 19. A jestli bych mu přinesla něco, nebo koupila, nebo to, no já jsem řekla, že jo. Dalšími vězni, kterým pod hrozbou oprátky pomáhala, byli jistí Franta a Miki Bayer. Za jehož bratrem se dokonce nejednou Helena vypravila do Prahy. Až jednou říkám tomu zahradníkovi, já pam, hele, já zítra ráno bych nepřišla, já přijedu až poledne. Ve 12 hodin jezdil autobus z Prahy. Můžu? Jo, klidně. No, tak jsem chtěla jít do Prahy. No a on asi v 10 hodin pak přišel a povedal, musíte jít do ty Prahy. Nemohla byste jít až odpoledne? Já povedám klidně. A to mě zachránil. Tak jsem tam jela to odpoledne a mezi dveřma vchodovejma dole jsem se sezřela s nějakou paní. A ona mi povídá, slyš, no vyjdete za panem, teď on nějak jmenoval. Já jí neodpověděla. A ona pak rychle se otočte, je to snad asi hodinu, že ho sebrali a že je za pečecenej být. Ale jak jsem šla dopoledne, tak mě tam kňapli. Po smrti Reinharda Heydricha se stal poručníkem jeho dětí vedoucí gestapa Heinrich Himmler. Heydrichova žena Lina, která na zámku dál žila, se musela ještě před koncem války vypořádat s další ztrátou. Bylo to v září a naše fotbalisti jeli hrát do Užic fotbal. A já jsem se šla projít, tak tam na návsi je pomník. A tam ten Klaus s Heydrem jezdili na kolách. A jezdili právě tam od zámku a dělali takovouhle elipsu k tomu pomníku do ty vsi. A kdykoliv mě míjeli, tak vždycky mě klepli takhle do ruky. Jo. A najednou dupot a křik takové něco. A najednou, jak lidi běželi, tak jsem zaslechla, zajeli jsme Heydrichovic kluka. Voják ten ho tam sebral z té silnice a nezo. A ona prej ho vzala od toho vojáka, měl nějaký bílý šaty. Že prý měla od krve se zhora až dolů. Ta křičela, hned chtěla nechat zastřelit toho šoféra, ta dělala hrozný rámus. No a do tohohle teď se sjížděli doktoři, jo, z matek, a do toho přijel ten Himmler. Ten Himmler, že jim měl nějak utěšovat. Helena se jako zámecká zahradnice podílela na přípravě Klausova pohřbu. Jeho tělo bylo před obřadem vystavené v panském pokoji. Tak tam ležel v té uniformě Hitlerjugend a na spánku měl
modřinu, to už bylo vidět. Oni ho chlapi tam snášeli dolů do ty haly a tam byl vystavený, takhle u krbu to bylo. Tam je velký obraz Hitlera nad tím. No, my jsme tam dávali takový ty zelený kytky takhle kolem. Jako, a když byl pohřeb, tak jsme dostali volno, to nás tam nenechala. Ale já jsem šla tam ke známí a ona bydlela proti tomu parku, tak jsem vlezla si jak na půdu, jak jsem viděla, když oni tam šli k tomu hrobu, no tak to byly průvod těch Hitlerjugend s těma bubínkama tam šli. S pochodněma taky. Jo, to už byla tma. Pozdě to měl. No a jako nakonec pak šli tam koník jejich. Tam, takže já jsem ten hrob jako viděla. Helena pracovala na zámku v Břežanech dál. Jednoho dne, když byla zrovna ve skleníku, u malé aleje, jak jí na zámku říkali, zahlédla vojáka. Jsem se podívala, ježiš, a teď vidím vojáka nějakého. Jeden noc se přibližu, on to byl americký voják. No, on přišel, no a teď mě pozdravil. Jsem viděla, že je konec války, ale že jsem viděla toho Američana, že jsem byla ráda, že to takhle bylo. No. Byl to konec války, konec nacistických hrůz a konec jedné etapy Helenina života, kdy sloužila u Heidrichů. Já ho mám v hlavě, tak ho ukazovali už na fotografu, jako by tak ho mám tak zlej výraz. To mě utkvělo. Helena Vovsová po válce Břežanský zámek na čas opustila. Už za 3 roky, v roce 1948, se ale vrátila. Nastoupila do výzkumného ústavu kovů, který v zámeckém areálu vznikl. V roce 2021 ukázala historikům původní místo hrobu Heidrichova syna Klause. Dnes je Heleně už 96 let a květiny ty má pořád ráda. Matěj Skalický, Radiožurnál. Operace Antropoid. Znovu po 80 letech. Jsme zpátky na Pražském náměstí Míru. Je tu s námi stále historik Zdeněk Špitálník z Vojenského historického ústavu. Pokud jsme se bavili o tom, z jakého důvodu celá akce proti zastupujícímu říšskému protektorovi byla jaksi organizována zejména z toho západního odboje, ne z toho východního. Kolik lidí vlastně do toho plánu bylo zasvěceno? Mám teď na mysli, jestli na té politické úrovni vlastně to byla jako obecně známá věc, že se vlastně něco takového plánuje. Rozhodně to nebyla obecně známá věc. Naopak vlastně ta nejvyšší politická úroveň exilového politického zastoupení spíše zpravodajce odrazovala. Spíše navrhovali, aby byl atentát proveden na někoho méně významného. Jednalo se zejména o Emanuela Moravce, jakožto hlavního představitele té domácí kolaborace, protože řada lidí si samozřejmě uvědomovala, že Heidrich je až možná příliš velké sousto a příliš vysoce postavená osobnost a že by mohlo následovat opravdu velké množství obětí. Přitom technicky to z dnešního pohledu, který je samozřejmě deformován nebo formován i těmi filmy, vypadá velice jednoduše. Jede otevřený vůz, tam sedí Heidrich, vedle něj osobní strážce a to je všechno. Přesně tak. Otázka ale je, jak dlouho trvalo tohle to všechno zjistit. Zároveň třeba, kdy začal Heidrich jezdit v otevřeném voze. Kolikrát třeba měl doprovod, kolikrát ne. To všechno bylo nutné zjistit, jak už jsem říkal, protože žádné zpravodajské pokrytí té akce nebylo. On nedodržoval svá vlastní bezpečnostní opatření, která nezvolal. V podstatě to taky, ano. Znamená to, že měli parašutisté do nějaké míry volnou ruku v tom, kdyby se ukázalo, že ta bezpečnostní opatření a vůbec ta rutina je vlastně, abych tak řekl, jaksi neprobořitelná, neprůstřelná, tak si vybrat jiný cíl? Ani ne tak jiný cíl, jako v době, kdy jsou parašutisté vysazeni, tak už je cíl jasný. Ale mají volnou ruku v tom, že si mají vybrat možnost, jak, kde a jakými prostředky Heidricha zlikvidovat. Měli k dispozici obrovské množství nejrůznějších sabotážních prostředků, výzbroje, jedů. Vlastně instruktor, který parašutisty připravoval na tento úkol, později uvedl, že byli skutečně vycvičeni ve všech způsobech jim známých způsobech zabíjení. Takže
ta volná ruka tam skutečně byla. Mohlo se jednat o útok na vlak, na jeho salonní vůz, útok na Heidricha v jeho sídle, v jeho kanceláři v Černínském paláci. Těch možností bylo samozřejmě mnoho. Vy jste řekl, že si mohli vybrat jak a kde. Oni si mohli vybrat i kdy, tedy i to datum. Přesně samozřejmě. To, ano, to nějak souviselo s Edvardem Benešem, ten 27. květen v předvečer? To už je náhoda. Jako, asi náhoda, nebo domněnka, nebo je otázka, jestli to mohli vůbec vědět. Parašutisté přece jenom... Kdy se narodil Edvard Beneš? Přesně tak, no. Ta šance dohledat si tyto informace už byla asi spíš menší. Nicméně je pravdou, že 28. května, tedy následující den, měl Edvard Beneš narozeniny a nepochybně to pro něj mohl být velmi zajímavý narozeninový dárek. A Reinhard Heydrich měl taky program, který vlastně umožnil na něj počkat v té zatáčce. Tak, přesně tak. No a pak je tady ještě jeden úhel pohledu na Reinharda Heydricha. Zatím jsem mluvil o tom, jaké měl plány s protektorátem Čechy a Morava, jako řekněme nějakou výrobní zbrojní základnou vlastně zejména pro tu invazi do Sovětského svazu. Ale on také předsedal například konferenci ve Vanze, která vlastně definovala nějakým způsobem to z německého pohledu řešení židovské otázky. Kým on byl v téhle oblasti? Tohle je taková druhá rovina té Heydrichovy osobnosti, o které dá se říct, že zpravodajci ve Velké Británii vůbec netušili. O konferenci ve Vanze ani nemohli, protože k té dochází až v únoru 1942. Ale Heydricha je nutné skutečně považovat za toho často zmiňovaného architekta konečného řešení židovské otázky, jak Němci říkali, a zejména toho masového způsobu zabíjení židovských obyvatel. Takže skutečně odstraněním Heydricha nedá se říct, že by se zabránilo holokaustu, ale nepochybně to přispělo k tomu, že se to třeba nerozšířilo i na další skupiny obyvatelstva. Říká náš dnešní host, historik Zdeněk Špitálník z Vojenského historického ústavu. Teď představíme další rodinu odbojářů, pomocníků parašutistů. V Biskupcově ulici na Pražském Žižkově máme v další zpravodajské rekonstrukci roku 1942 reportérku Anu Horáčkovou. Tady ještě v květnu žijí v Rohovém pětipatrovém domě Moravcovi. 43-leté Marie Moravcové parašutisté říkají teta Moravcová. Je to zkrátka žena, která parašutisty ubytuje, když je potřeba, stará se o ně. No a v rozhodujících dnech jim poskytne všechno, co potřebují. Marie fungovala i jako zásobovačka a kuchařka, vařila a taky dodávala jídlo parašutistům i do jejich úkrytu v kryptě kostela svatých Cyrila a Metoděje. Manžel Alois, kterému je 55 let, zase mohl jako vrchní inspektor státních drah při svých cestách po zemi přesvědčovat železničáře, aby pomohli s odbojovou činností. No a v bytě žije taky 21-letý syn Vlastimil, tomu parašutisti říkají Aťa, a mají k němu hodně blízko. Pomáhal Gabčíkovi s Kubišem přímo s přípravami na útok na Heydricha. Byl vlastně taková spojka a rychlý kurýr. Obhlížel třeba trasu cesty zastupujícího říšského protektora z Panenských Břežan do Prahy a Gabčíkovi taky zhruba před měsícem předal jízdní kolo, na kterém pak Josef přijel na místo útoku. Moravcovi mají ještě jednoho syna, Miroslava, ten ale není tady na Žižkově, na konci roku 1939, totiž odešel do zahraničí a teď je stíhacím pilotem RAF v Británii. Život rodiny Moravcových změnila později noc na 17. června 1942, když je sem do jejich bytu dorazilo zatknout komando gestapa, stihla Marie spolknout jed, který dostala od parašutistů. Manžela Aloise ale nacisté zatkli a v centru Prahy krutě vyslýchali a mučili. Syn Aťa zrovna nebyl doma, ale nakonec ho také zatkli a mučili a právě život otce Aloise a syna Vlastimila skončil v koncentračním táboře Mauthausen, kde je nacisti v říjnu jen 2 minuty po sobě popravili. Z historické zpravodajské rekonstrukce roku 1942 Anna Horáčková, Radiožurnál. Jsme zpátky na náměstí Míru v Praze. Historik Zdeněk Špitálník z Vojenského historického ústavu je tu stále s námi a v momentě, kdy Honza naznačil před malou chvílí, že Reinhard Heydrich v momentě, kdy nějakým způsobem používal své otevřené auto, nějakým způsobem vedle sebe měl při těch jízdách, které už parašutisté kontrolovali a načítali si tu rutinu vlastně, měl osobního strážce, byl tam řidič, tak v čem on prolamoval to, jakým způsobem by v podstatě se měl chovat jako tak vysoce exponovaná osoba?
Bylo tohleto vlastně v pořádku z hlediska jeho bezpečnosti? Rozhodně nebylo. Byť dochází vlastně měsíc před atentátem k posilování nějaké ochrany Heydrichova sídla. Už jsou právě zde známy, nebo Heydrichovi jsou známy zprávy o vysazování parašutistů. Tak přesto vlastně jízda v otevřeném automobilu bez doprovodu po té samé cestě to skutečně jako nesplňuje ani tehdejší standardy o ochraně takto vysokých představ. To znamená, že jsi byl tak jistý sám sebou a tou bezpečnostní situací? Je to dost možné, tak skutečně se jednalo o muže, který byl na vrcholu své kariéry, jak už jsem zmiňoval, a ještě postoupil dále, takže je to dost možné. On v podstatě musel splňovat ať už svoji kariérním postupem, letec, vzdělaný člověk, hudebník vlastně a sportovec. Jachtař. Tak on vlastně, a nakonec i svůj vizáží, musel splňovat to, co si pravděpodobně nacisté tehdy představovali od toho nejlepšího představitele, jak oni tehdy říkali, té arijské rasy. Přesně tak. Tou všestraností, kterou tak okatě vlastně dával na jeho, dost pravděpodobně. A přesto napáchal tolik zla, tak jak to bylo u podobných typů nacistického režimu a produktů nacistického režimu celkem obvyklé tenkrát. Zdeněk Špitálník, historik historického ústavu, byl naším prvním hostem v operaci Antropoid tady na náměstí Míru. Děkujeme za vaše myšlenky, za vaše objevy, za vaše postřehy a informace. Mějte se hezky. Děkuji. Vy teď míříte přímo tam k zatáčce. Přesně tak. Tak děkujeme, že jste se tady zastavil a my v operaci Antropoid a historické rekonstrukci událostí 80 let starý pokračujeme už za malou chvíli po zprávách, které začnou v 9 hodin a pak tady přivítáme další hosty. Budeme se bavit o roli žen v odboji a také přivítáme takzvané svatobořické dítě, svatopluka Baumana, syna popravených odbojářů. Za chvíli tady na Pražském náměstí Míru v rámci našeho vysílání speciální operace Antropoid přivítáme další hosty, kteří budou popisovat a mluvit o událostech, které se staly před 80 lety a nejenom přesně před 80 lety toho 27. května 1942. Ještě předtím ale pokračujeme v naší zpravodajské rekonstrukci těchto událostí 80 let starých. Operace Antropoid. Znovu po 80 letech. Parašutisté Jan Kubiš a Josef Gabčík před 80 lety už čekají v pražské křižovatce na Heydricha. Historická rekonstrukce 27. května 1942, tam teď máme i reportéry Lucii Korcovou a Tomáše Černého. Tady na křižovatce je čilý dopolední ruch a každou chvíli projede některá z tramvajových linek, cink, cink. Tohle místo si pro svůj plánovaný útok na zastupujícího říšského protektora nevybrali Gabčík s Kubišem náhodou. V ostré zatáčce mezi Kirchmajerovou ulicí a v ulicí v Holešovičkách musí prostě Heydrichovo auto výrazně zpomalit. A právě toho jsou si oba parašutisté dobře vědomi. Heydrichovu cestu z Panenských Břežan na Pražský hrad, kudy zastupující říšský protektor projíždí téměř každý den, mají za poslední týdny dobře zmapovanou. Svým přestěhováním na zámek v Panenských Břežanech na začátku dubna přispěl Heydrich nevědomky k definitivní podobě atentátu. Od úmyslu zaútočit na Heydricha přímo v Panenských Břežanech parašutisté záhy upustili kvůli neustále se zpřísňujícím bezpečnostním opatřením. Už během přípravy celé operace v Anglii byly ve hře i tyto způsoby likvidace Reinharda Heydricha. Například vniknout do Pražského hradu a zabít ho přímo v jeho kanceláři, nebo umístit bombu do jeho auta nebo opanceřovaného železničního vagónu, případně podminovat silnici, po které se chystá jet. Největší šanci na úspěch ale i podle anglických odborníků měla od počátku varianta přepadení Heydrichova auta. V dokumentech celé operaci se ale také píše o tom, že čas a místo provedení operace zvolí sami parašutisté a že ji uskuteční bez ohledu na to, jestli bude nebo nebude příležitost k následnému úniku. Ten den právě nastal tady na křižovatce, u které stojíme. Z 27. května 1942 ve zpravodajské historické rekonstrukci Tomáš Černý a Lucie Korcová, Radiožurnál. Děkujeme dalším reportérům a míříme opět do Panenských Břežan, kde bydlel Reinhard Heydrich. Jak tam vypadalo dopoledne 27. května 1942, řekne ve zpravodajské rekonstrukci od zámku reportérka Kristýna Vašíčková.
Na Dolním zámku v Panenských Břežanech mají Heidrichovi klidné dopoledne, pořád je doma celá rodina. Reinhard Heydrich si po snídani ve své kanceláři naplánoval další den pracovní a údajně si hraje s dcerou Silke. Nejen sídlo zastupujícího říšského protektora přísně hlídají četníci, provizorní stanici mají vybudovanou u Dolního zámku. Pravidelně se v ní střídají hlídky, přes den Panenské Břežany střeží jediný muž vyzbrojený služební pistolí. Jeho oblídková trasa má tvar osmičky. Ze dvora správcovského statku jde po silnici směrem na sousední Předboj, odolenou vodu Klíčany a podél Horního zámku, kde žije státní tajemník K.H. Frank se svou rodinou, zase zpět k zámku ve spodní části Břežan. Směr oblídek má četník střídat, stejně jako kolegové z posílených nočních směn. Ti mají trasu naopak rozdělenou a pokaždé, když se setkají, si navzájem řeknou o svém pozorování a zapíší čas setkání do služební knihy. Jinak se mezi sebou nesmí bavit ani o práci, ani o soukromí. Zakázané je potulování u zámeckého parku, scházení se v jeho blízkosti, nesmí se fotit a hlavně cizí lidi, kteří do obce vstoupí, mají četníci za úkol zadržet a zjistit jejich totožnost. Jestli muži svoje povinnosti plní, hlídá velitel stanice a mimo jiné i on sám dohlíží jak na místní obyvatele, tak návštěvy. Teď po 9. hodině dopoledne tady čekáme na odjezd Heydricha do Prahy. Z 27. května 1942 ve zpravodajské historické rekonstrukci Kristýna Vašíčková, Radiožurnál. Operace Antropoid. Znovu po 80 letech. Tak, my už jsme opět v současnosti na Pražském náměstí Míru. Spolu s námi jsou tu dva další hosté. Jednak historička Ústavu pro studium totalitních režimů a také expertka na téma žen v odboji Pavla Placha. Dobrý den. Dobrý den. A potom Svatopluk Bauman, syn popravených odbojářů. Dobrý den, pane Baumane. Dobrý den. Když to vezmu vlastně úplně osobně a budu velice konkrétní, tak v roce 1942 šel váš tatínek Břetislav na oblídku svých polí, ve sněhu našel otisky bot. Ty otisky patřily Josefu Gabčíkovi a Janu Kubišovi. Dá se to říct, že tohle to byl okamžik, který úplně změnil osud vaší rodiny? Určitě. Já jsem se tady z těch panelů dozvěděl, že údajně měli být oba parašutisti 31. prosince někde úplně jinde, ale podle svědectví Hajného Šmejkala se skutečně sešel s tátou u toho bývalého lomu, který byl mezi tom trojúhelníku Horoušany, Nechvizdy, Vyšel Hořovice. A táta, když tam viděl ty stopy, tak šel a ptal se jich, co tam dělají. Oni mluvili o tom, že chtějí obnovit těžbu Pískovce, což táta asi usoudil, že to je nesmysl, ale to byl začátek. No, dlužno říct, že vám v té době byly 2 roky. Mně byly 2 roky, já jsem se narodil v červnu 40, takže to mě vlastně bylo jenom rok a půl přibližně. A dá se s nějakou mírou nadsázky říct, že vlastně je dobře, že si tu dobu nepamatujete? Svým způsobem ano. I když tady před chvilkou jsem, já se teď trošku vrátím k tomu, co tady bylo řečeno. Někdo z vás říkal, že já? Že jsem skončil ve Svatobořicích, což není teda pravda, protože nás původně, to znamená všechny ty děti do 15 let, po zatčených a popravených odbojářích, shromáždili na Generálce, což byl takový statek, kde byli invalidní legionáři z první světové války. Němci to zabrali a nás tam bylo asi zhruba 50. Jenže německého personálu tam nebylo moc, takže se o ty mladší sourozence starali ty starší, ale já žádného neměl. Táta se ženil 28. února 39. A takže mě plus ještě několik málo, ale to nevím přesně, kolik nás přesunuli do tehdejší vojenské nemocnice, což je dnešní Tomajerka. A dali nás tam na oddělení s kostní tuberkulózou. Údajně s cílem, aby jsme se nakazili, ale svým způsobem jsme měli trochu štěstí, protože tam pak nastoupila
tenkrát, nevím, jak se jmenovala Za svobodna, teď se jmenovala Věra Boušková, byla tak, jako 16-letá tam nastoupila jako zdravotní sestra, tenkrát byly nějaký dvouletý školy jenom snad. A ta se snažila odseparovat to nádobí od těch tuberkulózních, takže z těch 17 nás to 12 přežilo. Ten taková na okraj, byli tam se mnou asi 4 i lidický děti. To byly děti, které se narodili potom 10. červnu, také Němci nechali ty matky porodit, mámy odvezli do Ravensbrücku a tyhle ty děti pak skončily tady. No já, když jsem se vrátil... Pardon, pane Baumane, že vás přerušuju, protože vlastně ano. I proto, jaká zvěrstva páchali nacisté i v souvislosti s ženami, kterým odebírali děti, tak je tady Pavla Plachá, historička z Ústavu pro studium totalitních režimů. Jak to vlastně tenkrát bylo? Jak viděli roli ženy němečtí nacionální socialisté? Tak ty představy nacistů o tom, co by měla žena dělat, jak by měla žít, jak by se měla chovat, byly velmi patriarchální, byly velmi tradiční. Očekávalo se, že ženy budou především matky, které budou pečovat o domácnost. V politice pro ně bylo místo pouze v roli v nějakých pomocných nebo souputnic těch mužských, tedy elit, mužských politiků, v nějakých jako ženských svazech, které vlastně budou pouze mít takovou jakoby podpůrnou roli. Takže ta role žen vlastně byla velice jako striktně daná, ovšem týkalo se to pouze, řekněme, té árijské části populace. Samozřejmě, že potom u té neárijské části žádné takovéhle konkrétní požadavky nebo představy nebyly, ale z toho, jak vlastně nacisté od počátku vůči ženám, jak k ním přistupovali, třeba k odbojářkám konkrétně, si myslím, že tam lze právě hodně vypozorovat ty jejich tradiční představy a to tradiční očekávání. A i to překvapení z toho, že jsou ženy v odboji v České republice. Že jsou ženy, ano, že jsou ženy schopné vlastně pouštět se do poměrně jako odvážných akcí, že jsou vzdorné, že vlastně neplní tu roli, kterou oni čekají, že budou plnit. A myslím si, že právě to je i to, co potom vede k tomu, že ten postup vůči ženám se s postupem doby radikalizuje. Že vlastně oni, když se setkávají u výslechů s ženami, které jsou vzdorovité, které jim odporují, které vlastně si nezadají s muži v řadě tady věcí, tak jsou tím zaskočeni a řeší pak to radikálně, možná tím spíš pak se k těm konkrétním ženám chovají vlastně násilně, protože vlastně jsou nespokojeni s tím, že se chovají jinak, než by měli. To znamená, jestli to správně chápu, že se ten přístup k ženám, odbojářkám, jako měnil. Že se jako radikalizoval a byl nekompromisnější s postupem času? Ano, ano, jako já to tak vnímám. Já jsem teda spíš se zabývala nějakými konkrétními příběhy a právě na počátku okupace i při těch hromadných zatýkání, tak ty jsou většinou tedy směřována vůči mužům. Vlastně to jsou pro ně ti bojovníci muži, ale nikoli ženy. A v případě žen se to zadržení třeba preventivní týká většinou žen, které už byly aktivní nějak dřív. Jsou to političky třeba, nebo jsou to ženy emancipované a vůči nim směřují na začátku okupace ty vlastně preventivní zatýkací akce. S postupem doby se ty ženy začínají zapojovat do odboje a tam už pak se zasahuje proti konkrétním činům a i tam jako lze pozorovat nějakou jakoby větší toleranci nebo řekněme nějaký mírnější přístup k ženám. Ale to se právě radikálně mění, zejména po atentátu na Heydricha, kdy dochází k těm odvetným akcím, kdy už vlastně ženy jsou během staného práva popravovány v poměrně tedy velké množství. Víme i případy tedy popravených těhotných žen, což je do té doby naprosto bezprecedentní. Zpátky k našemu dalšímu hostu, panu Baumanovi. Vy jste to popisoval. O vás se neměl kdo starat, vy jste se neměl starat o koho, protože jste neměl sourozence. Byl jste v dnešní Thomayerově nemocnici, přežil jste pobyt na tom tuberkulózním oddělení a v roce 1945 jste se potkal se svým dědečkem. Zajímavé na tom bylo, že vy jste ale v té době neuměl česky. No ano, děda přijel se mnou, teda za mnou, a jestli si to dobře pamatuju, tak, protože česky jsem neuměl, tak povídá Svatokomsdumit mír. No, tak jsem řekl já a jeli jsme.
ještě mám propouštěcí papír z toho, z té krče. Tam je taková kuriozní poznámka. Jenom pardon, pane Baumane, že vám skáču do řeči. To znamená, že dědeček uměl německy? No samozřejmě, protože děda byl řezník a za Rakouska chodil jako na vandr po celý monarchii. Pochopitelně dlouhou část nějaký sloužil v Klostergrábu. Dneska se to jmenuje Hroby. Ta vesnice tamhle někde za Duchcovem. Takže prostě uměl jak česky, tak německy. A strejda jako dědův syn byl totálně nasazený v Enzesfeldu, to byla mulička v Rakousku, takže ten uměl takže německy samozřejmě. Takže si vás vyzvedl? Děda si mě vyzvedl a to jsme jeli, měl koníka s bričkou, protože tenkrát vlaky moc nejezdili ještě. No a vyzvedl mě, přijeli jsme domů. Taková taky kuriozní vzpomínka. Babička mě večer chtěla oblíknout pyžamo. Já když jsem udělal ty průvaný hledry, tak jsem vyskočil z okna a honili mě po návsti. A pruhovaný hadry, protože vám to evokovalo něco? No, to evokovalo ty vězeňský hadry. Babička mě musela ušit kytičko na noční košili. Říká host speciálního vysílání Operace Antropoid, Svatopluk Bauman. Operace Antropoid. Znovu po 80 letech. A my teď míříme do Kolínské ulice v Praze. Reportér Ondřej Vaňura ve zpravodajské historické rekonstrukci z roku 42 představí další rodinu, která velmi pomohla Gabčíkovi s Kubišem. Já v poměrně klidné části Vinohrad stojím před pětipatrovým domem. No a ve třetím patře s výhledem do Slezské ulice žije v květnu 1942 rodina Petra Favky. Právě v jejich bytě poslední dobou tráví hodně času parašutisté Jan Kubiš a Josef Gabčík. I to je důkazem toho, že Favkovi patří k tomu úzkému okruhu lidí, kteří zřejmě znají plány připravovaného útoku. Hlavou rodiny je Petr Fafek, legionář z první světové války, ve které působil v Itálii. V únoru před dvěma lety, tedy v roce 1940, kolik týdnů vyšetřovalo a dokonce věznilo gestapo. Od propuštění pracuje na ústředním svazu Masarykovy ligy proti tuberkulóze, kde je vedoucím účtárny. Jeho manželkou je Liběna Favková, která pracuje v cukrářství. Manželé Favkovi mají dvě dcery, Relu a Liběnu mladší. Právě tyto dvě mladé ženy, jejím 21 a 19 let, jsou také důležitou součástí pomoci parašutistům, aby totiž Jan Kubiš a Josef Gabčík nebyli při pochůzkách Prahou nápadní, tak jim dělají dámský doprovod. Celá rodina Favkova se hraje důležitou roli i v dalších dnech. Právě díky nim se podaří dohodnout úkryt parašutistů po útoku v pravoslavném kostele svatého Cyrila a Metoděje. Po celou dobu pak budou Favkovi parašutisty zásobovat potravinami. Za necelý měsíc, 22. června, si pro rodinu ovšem přijde gestapo. Při výsleších nikdo z Favkových nikoho z odboje neprozradí. Všechny čtyři, tedy Petra Favku, Liběnu Favkovou, Relu Favkovou a Liběnu Favkovou mladší, popraví nacisté v Mauthausenu na konci října 1942. Z Pražských Vinohrad, z historické zpravodajské rekonstrukce roku 1942, Ondřej Vaňura, Radiožurnál. Ve speciálu Operace Antropoid sledujeme také situaci v tehdejším protektorátu. Jak to vypadalo v Hradci Králové 27. května 1942, řekne ve zpravodajské rekonstrukci reportér Martin Pařízek. Ano, Hradec Králové se dnes probudil do teplého květnového rána obyvatele města tu, ale jako každý den posledních týdnů bude mnohem víc než počasí zajímat to, kde najít mimo příděly základní potraviny. Od začátku roku totiž tady na východě Čech vystoupaly jejich ceny. Na černém trhu se dají sehnat například vejce za neuvěřitelných 10 korun za kus, mouka i za 100 korun a u cukru je to pak stejné. Proto základní, co je tedy potřeba, se musí jezdit hlavně na venkov. Tyto cesty teď ale stále víc komplikují německé hlídky. Potraviny pak hned na místě a vymáhají po lidech vysoké pokuty. Ta situace se tu začala ještě zhoršovat po loňské údajné sabotáži v Náchodě, kdy výbuch a požár zničili ve skladech paliv desítky tisíc litrů benzínu pro Wehrmacht. Tato událost dokonce měla být jedním z důvodů, proč byl jako zastupující říšský protektor delegován Reinhard Heydrich. Němce totiž velmi znervozní silné vazby místních na odbojové skupiny, a to jak ty civilní, tak vojenské. Obrana národa má na Královéhradecku dlouhodobě jednu z nejsilnějších základen v protektorátu a její členové jsou často právě cílem razí gestapa. Do Anglie totiž stále chodí i díky síti vysílaček Sparta velmi detailní informace například o výrobě v hradecké ČKD nebo ve Škodovce, a to ve velké množství. No a teď ještě zamíříme do Karlových Varů, kde ve zpravodajské rekonstrukci 27. května 1942 máme reportéra Dominika Hrona.
Do Karlových Varů právě dnes přijelo celkem 169 nových lázeňských hostů. Jak píše Karlsbader Kurliste, je mezi nimi třeba berlínský klenotník Heinrich Hisselmann, který se ubytoval v hotelu Union. Klientů ve městě ale postupně ubývá a atmosféra mezi obyvateli je napjatá. Naprostou většinu z nich tu sice tvoří sudečtí Němci, ani oni ale nesouhlasí se současnou politickou situací v zemi. Sudečtí Němci totiž pro ty říšské představují občany druhé kategorie a stále častěji proto dochází k jejich diskriminaci. Třeba karlovarští muži musí ve válce bojovat v první linii a hlavně pro jejich matky je situace náročná. I tady v Karlových Varech se proto objevují lidi, kteří chtějí situaci změnit. Patří mezi ně třeba tajemník komunistických odborů Valentin Mérval se svou manželkou. Společně organizují rozsáhlou odbojovou skupinu, rozšiřují zprávy zahraničního rozhlasu a vyrábí letáky, kde obvinují Hitlera z rozpoutání války. Až na tyto výjimky ale stížnosti v ulicích neuslyšíte. Karlovarští obyvatelé se bojí současnou situaci kritizovat a tak raději mluví o jiných tématech. Oblíbený je fotbal nebo kultura. Potvrzuje to například i dnešní vydání regionálních novin Elbogener Zeitung. Zatímco politika se v něm příliš neřeší, reklama láká na maďarskou komedii Bubuš, která začne v karlovarském městském divadle už za několik hodin. Z května roku 1942 ze zpravodajské historické rekonstrukce Dominik Hron, Radiožurnál. Operace Antropoid. Znovu po 80 letech. Našimi hosty jsou stále Svatopluk Baumann, syn popravených odbojářů, a také historička Pavla Plachá. Paní Plachá, jednou z těch prvních zatčených žen byla dlouholetá organizátorka ženského hnutí a politička Františka Plamínková. Nakonec ji taky popravili. Čím ona nacisty nejvíc popuzovala? Tak už jsme o tom mluvili vlastně před několika minutami. Ona vlastně byla představitelka, vrcholná představitelka ženského hnutí. Byla to známá osobnost, vědělo se o ní tedy, že je to i vlastně tedy silná osobnost. Ona už vlastně v 30. letech napsala dopis Adolfu Hitlerovi, ve kterém vlastně se zastávala Edvarda Beneše, jeho politiky, takže o téhle ženě oni věděli a přesně tohle byl ten typ ženy, který oni vlastně v rámci těch preventivních akcí zatýkali. To byly bývalé političky nebo aktivní političky. Byly představitelé to ženy, inteligence. Představitelé inteligence, ženy, které se angažovaly v kultuře, v jiných oblastech společenského života. Takže v tomhle vlastně byla Františka Plamínková takovým prototypem té angažované ženy. A teď ještě na Svatopluka Baumana. My jsme vlastně skočili z roku 42 rovnou do roku 45, kdy jste se potkal se svým dědečkem. Mluvili jste na sebe německy, protože jste česky neuměl. Co se dělo ty tři roky ještě v průběhu války? Byl jste nějakým způsobem jako někým vychováván? Nebo byl jste ještě malý, takže jste asi nebyl v učebním procesu? To samozřejmě jsem nebyl, ale tak pár vzpomínek, ku podivu se mi tam v té hlavě usadilo. Vím, že jsme byli v takové velikánské místnosti, ovšem z hlediska díky té ta místnost možná nebyla tak velká, ano. Ale pro mě připadala. A byl tam stupínek jako ve třídě před tabulí a v rohu byla skříň a tam občas přicházel takový člobrda s šeromodrým jakoby skladnickým pláštěm, že bych to dneska tak jako řekl, a z té skříně vytáhl housle a hrával nám na housle. Pak si pamatuju, že jsem od jedné Němky dostal na holou, tam v opačném rohu. A chápu to správně, že na vás, na všechny ty děti, které tam byly, tak mluvili prostě německy. Tam určitě. Čeština vůbec nebyla no na to pořadu dne. Ale to asi ano, ale upřímně řečeno nevím. Mm-hmm. A poslední zážitek, který mám 100%, patrně to muselo být v tom únoru, jak byl nálet na Prahu. Únoru 45? Ano, tak nás odvedli do sklepa. Tam byly poschodové železné postele. Naskládali nás po šesti, nohama proti sobě, tři a tři. A nevím, jestli do mě někdo strčil, nebo jak to bouchlo, tak jsem spadnul dolů a měl jsem tady bouli ještě dva roky. Takže to jsou poslední zážitky z toho, z té krče. Jak rychle jste se dostal z toho čistě německého jazykového nastavení? Jak rychle jste se naučil česky? V 46. jsem šel do školy. A všechno jste zvládal? No samozřejmě.
to je jenom taková perlička. My jsme ještě v tom 46. roce měli břidlicovou tabulku, žádný sešity. Břidlicová tabulka, orámovaná v dřevěným rámečku, na provázku byla houbička a psalo se takovým olůvkem. Říkalo se tomu olůvko, co to bylo, já nevím, ale... Asi to bylo olůvko, bych skoro řekl. Nevím. Když se tomu tak říkalo. Možná to tak byla i pravda. Posloucháte speciální vysílání Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus, operace Antropoid. V té první hodině, začali jsme v 8 hodin, jsme si povídali s historikem z Vojenského historického ústavu, zejména o Reinhardu Heydrichovi, jako typu, jako produktu nacistické ideologie, který svého času převzal řízení protektorátu Čechy a Morava. V těch následujících minutách se ještě i nadále budeme věnovat postavení žen v tehdejším odboji, vůbec jak fungovaly, řekneme si, i některé konkrétní příběhy. A zůstává tady s námi i Svatopluk Baumann, který je synem popravených odbojářů. My jsme zaregistrovali, pane Baumane, samozřejmě vaše vzpomínky na webu Paměti národa, protože kolegové už s vámi mluvili. Když se vás znovu ptáme prakticky na to tež, je to pro vás už rutina? A já vám vidím na očích, že pořád ještě vás ty vzpomínky trýzní. Nejhorší to bylo bezprostředně po válce. Protože občas vycházely časopisy, nebo se mi dostali do ruky časopisy, ve kterých se psalo, že támhle ten nebo onen se vrátil ještě z koncentráku, než byl někde. A prostě se vrátil a já jsem pořád doufal. No. Vy jste věděl, že jako dědeček s vámi o tom mluvil? Ne, já jsem se to dozvěděl poměrně později, až když vlastně jednak jsem objevil Šterbekunde, čili úmrtní listy, a potažmo, když se na pomníku potom uvedlo tatínkovo jméno. Nebudeme vás dál trápit. Právě proto, že mluvíme i v této chvíli v 9 hodin 33 minut na Radiožurnálu a Plusu o válce, tak jsme se usadili na Pražském náměstí Míru. Za chvíli budeme pokračovat v rozhovoru s našimi dvěma hosty. Jedním z pilířů toho našeho speciálního vysílání je také zpravodajská rekonstrukce historických událostí. Operace Antropoid. Znovu po 80 letech. Opět tedy dostávají slovo reportéři Lucie Korcová a Tomáš Černý, kteří jsou na místě chystaného atentátu v Praze. Přesouváme se tak opět do 27. května roku 1942. Josef Gabčík a Jan Kubiš tedy oba působí velice nenápadně, mají na sobě obleky a klobouky, které neodmyslitelně patří ke každému muži v protektorátu. Josef Gabčík má v aktovce navíc placatou čepici, kterou si ale nenasadí, přes ruku má přehozený světlý balonový plášť. Ovšem nejde o módu. V aktovce má Gabčík i samopal Sten a dva zásobníky. Oba mají také dvě malé zbraně, jednu 6.35 a malé kolty 7.65, které patří do standardní výbavy všech parašutistů. Jan Kubiš má ve své aktovce navíc dvě bomby. Jejich rozměr je tak velký, že nemůže snadno ukrýt pod sako nebo do kapsy. Jedná se o speciální bomby z britského válcového protitankového granátu. Ty jsou upravené tak, aby byly vhodnější pro útok na jedoucí automobil. Ze 27. května 1942 ve zpravodajské historické rekonstrukci Tomáš Černý a Lucie Korcová, Radiožurnál. Děkujeme reportérům a vracíme se zpátky na pódium tady v parku v Pražském náměstí Míru. Je tady s námi historička Pavla Plachá a Svatopluk Baumann, syn popravených odbojářů. Zeptám se Pavly Plaché, která je autorkou knihy Z přetrhané životy československé ženy v nacistickém koncentračním táboře Ravensbrück v letech 39 až 45. Na základě čeho se ženy do tohoto koncentráku dostávaly? Tak ty důvody byly opravdu hodně různé. Ona většina žen z českých zemí byla do Ravensbrücku deportována, řekněme, z politických důvodů, ale i tohle je hodně obecně řečeno. Některé část těch žen se aktivně podílela vědomě na odboji proti nacistům. Některé ty ženy třeba jenom vyjádřily někde svůj názor, co si myslí o Hitlerovi, co si myslí o německé armádě a tak podobně.
Byly tam ženy, které ale třeba i spolupracovaly s gestapem a poté se vlastně gestapu nějakým způsobem znelíbily. Byly to v podstatě konfidentky nebo kolaborantky a v určitém momentě je tedy gestapo nebo zařídilo jejich deportaci do koncentračního tábora. Čili ta škála jakoby těch příběhů a těch důvodů pro deportaci do Ravensbrücku byla různá. Teď jsem mluvila jenom třeba o té kategorii politických, ale české ženy bychom našli i mezi takzvanými asociálními vězeňkyněmi, kam byly třeba zařazovány ženy, které se dopustily nějakého přečinu proti válečnému hospodářství, nebo třeba ženy, které udělaly nějaký pracovní delikt, byly třeba na nuceném nasazení a nevrátily se na pracoviště a tak podobně. Mohly se tam dostávat i ženy takzvané kriminálnice, což zase mohly, ty důvody jakoby mohly být velice různé. Byly to ženy, které se živily třeba nějakými drobnými kriminálními činy, které souvisely třeba s prostitucí. Skutečně ten jakoby ta škála je velmi široká. A možná tohle víc opodstatňuje tu další otázku, protože z mnoha, řekněme, beletristických děl na téma koncentračních táborů a života v nich, tak se dá vlastně vzít takový pocit, že mnoha těm vězňům šlo zejména o přežití, že nějaký luxus hlubších osobních vztahů nebo nějakého emočního angažmá v mnoha koncentračních táborech vlastně nebyl na pořadu dne. Tak by mě zajímalo, k čemu jste došla vy při zkoumání žen v Ravensbrücku? No, je to samozřejmě velmi různé a právě myslím, že to prostředí toho koncentračního tábora bylo natolik jako diferencované, že tam skutečně záleželo na řadě okolností, kdy se tam ta žena dostala do toho koncentračního tábora, s kým se tam setkala, jaké měla možnosti navazovat tam vazby s ostatními vězenkyněmi. Důležité bylo právě, do jaké vězeňské kategorie byla zařazena. Samozřejmě, že třeba ženy židovského původu, s nimi bylo zacházeno nejhůř, pro ně ta situace byla mnohem úplně jako odlišná diametrálně, než pro ty politické vězeňkyně. Důležité třeba bylo, jestli ta žena se dostala, jestli získala nějakou vězeňskou funkci, protože to vlastně bylo, znamenalo, že má opravdu možnost ten tábor přežít. Povídáme si také se Svatoplukem Baumanem, synem popravených odbojářů. Svatopluk Bauman skončil svoje vyprávění před chvílí úvahou o tom, nebo přemýšlením o tom, jak v tom roce 1945 se třeba někteří další rodiče, dalších dětí vraceli domů. Jeho rodiče však se nikdy nevrátili, on už je poté nikdy nespatřil. Jakou roli, když už jsme u toho slova rekonstrukce, vlastně v rekonstrukci vašeho dětství, hrál Igor Pleskot, s kterým jste se potkal? No, Igor Pleskot, on byl z těch svatobořických dětí, tuším, že byl 32. ročník, takže jemu bylo 10 let, když byl zatčený. A já jsem potom z novin se dočetl, že oni se scházejí každoročně v Planý nad Lužnicí. Oni tam skončili v Turovci, to je kousek od Planý, ale tam se scházeli každoročně tyhle ty svatobořické děti a já jsem se tam rozjel, když jsem to zjistil, že tam budou. No a koukali na mě až najednou právě pan doktor Pleskot, najednou mu to blesklo v hlavě a povídá, no jo, dík, tohle to je malinký sváťa. On to řekl ještě trošku jinak, ale... A takže díky jemu vlastně jsem se dozvěděl, že jsem sice byl na té generálce, potom jsem se dostal do té krče, ale oni potom v 43. roce odvezli do toho Svatoboří, což byl takzvaný emigrantenlager. No. To znamená, že díky němu jste vlastně jako dokázal zrekonstruovat část svého dětství. Ano, to jsem dokázal takhle zrekonstruovat. A pak mě ještě jedna taková... Dlouho jsem se k tomu odhodlával, až před nějakýma 7-8 lety jsem se rozhodl, že se půjdu pohát do pečkárny. A tam ta první místnost, který se taky říkal tuším biograf, kde stály ty lavice, kde seděli zatčený a čekali na výslech. A v čele té místnosti byl stůl, k
kam se zapisovali ty vyslíchaný lidi. A já jsem se tam šel podívat a zrovna na té stránce, co byla otevřená, bylo nahoře tatínkovo jméno. A teď tam bylo napsáno, že pocházel ze Sudet. Tomu jsem prostě nechtěl věřit, protože my jsme měli mlejn v Horoušanech a vím, že jeho předek pocházel z Mochova, což je kousek vedle. A díky tomu jsem začal teda dělat rodokmen a tak jsem se skutečně dozvěděl, že oni pocházeli z Wartenberka, což je dneska Stráž pod Ralskem. Takže jeho otec tam byl, jeho teda prapred, byl zahradníkem u pana hraběte Hartiga. No. Takže skutečně ty Němci byli tak důslední, že i tohleto jaksi vyšťourali. A samozřejmě to tátovi přičetli, ještě bych řekl, v tíži, protože to, že původní předkové byli sudetský Němci, a tak tohle mu přičetli. Posloucháte radiožurnál Český rozhlas Plus. Pardon, ještě, promiňte, jsem vám skočil do řeči, ale já jsem, pak jsem se tam vrátil a chtěl jsem si to ofotografovat, tu vyslechovou knihu. Ale už tam není a nemůžu se jí dopátrat, přitom ta kniha někde musí existovat. A už jsem pátral a zatím bezvýsledně. Tak zkusíme oslovit některé historiky, jestli by vás alespoň nenavedli, a nebo pracovníky té bývalé pečkárny, a třeba vám ještě pomůžeme. I to může být užitečné díky našemu vysílání rekonstrukce zpravodajských událostí, které říkáme operace Antropoid. A my teď v tomto speciálu míříme na další zpravodajské místo, opět do roku 42, za rodinou, která parašutistům velmi pomáhala. V tehdejší Stránského ulici v Praze máme reportérku Marii Veselou. Tady v domě se světlou omítkou a dřevěnou pavlačí žijí Novákovi. Je to rozvětvená rodina, otec Václav má příští rok oslavit 50 a pracuje jako truhlář. V bytě bydlí s tmavovlasou manželkou Marií, se kterou se tady starají o 4 děti. Sem do Libně se přestěhovali před 4 lety, když je nacisté po přijetí Mnichovské dohody vyhnali z pohraničí. Václav byl i tam, stejně jako teď v Praze, členem Sokola. A právě přes Sokol se i s Marií stali odbojáři a taky rodinou, která patří k nejvýznamnějším spolupracovníkům parašutistů. Teď je květen, ale nejspíš už od ledna jim tady poskytovali ubytování. Jídlo výsadkářům zajišťovali i Sokolové z Mělníka. A taky tento byt byl prvním útočištěm Jana Kubiše jenom několik minut poté, co vrhl bombu na auto Reinharda Heydricha. Výsadkáře podporují rodiče i jejich děti. 21-letý Václav, o 2 roky starší Anna, 16-letá Miroslava a Jindřiška, které je jenom 14 let. Dívenku například vyslala Marie pro kolo Jana Kubiše, na kterém ujížděl z místa činu. Potom, co nacisté parašutisty dopadli, Václava Nováka, aby identifikoval uřezané hlavy Jana Kubiše a Josefa Gabčíka. Celou rodinu zatkli v červenci, odsoudili k trestu smrti. Rodinu 24. října 1942 popravili v koncentračním táboře Mauthausen. Jako jediná z Novákových přežila nejstarší dcera Marie, která si ještě před atentátem vzala sudetského Němce a zůstala s ním žít v pohraničí. Z historické zpravodajské rekonstrukce roku 1942 Marie Veselá, Radiožurnál. Operace Antropoid. Znovu po 80 letech. Znovu po 80 letech jsme na pražském náměstí Míru a obracím se na Svatopluka Baumana, kterému v době atentátu na zastupujícího říšského protektora byly 2 roky. Jak dnes vlastně žijete? No. Taková jednoduchá otázka, pane Baumane. Bydlím u syna, no, starám se o zahrádku, a trochu jezdím ještě na kole. Tak to je, to vám chválím. To se Martinovi líbí. To vám chválím. Zajímá mě, co pro vás vlastně celý ten příběh, který tady dneska ve 4 hodinách rekonstruujeme, co pro vás znamená? A co pro vás znamená to, jakou roli v tom příběhu hráli vaše rodiče? Člověk se nad tím zamýšlel moc krát, jak kolikrát jsem si říkal, jak by to dopadlo, kdyby se skočili tam, kde měli, že by ten můj život se ubíral úplně jiným směrem, že táta měl asi 11 hektarů polí, ten mlejn
byl z roku 1604, jak jsem se posléze dozvěděl. A takže už se tam jenom šrotovalo, už to ne... Ale... Chápal jsem, že táta asi nemohl jinak, když prostě... On byl sokol. Náčelníkem Sokola v Hroušanech. To byla župa Baráková. A když tam ty dva uviděl, tak pochopitelně nemohl jim nepomoct, protože přece jenom na tom hospodářství zas taková nouze od nějaký to jídlo nebylo, takže to pochopitelně nějakým způsobem je tam zásoboval, pak se spolu podílel na zakopání těch padáků ano. tam. No a pak se spojil s tuším se starým, to byl zase náčelník Sokola v Šestéhovicích, který se znal s Piskáčkem. No a tímhle způsobem se prostě parašuticky dostali do Prahy. No takže, že museli teda i naši mámu jako vzít, to jsem těm Němcům nikdy jako neodpustil. Říká náš host Svatopluk Baumann, syn popravených odbojářů. Poslouchá to taky Pavla Plachá, historička. Vy jako historička si smíte nebo nesmíte udělat nějaký emoční vztah k vámi zkoumaným, bádaným představitelkám třeba toho ženského odboje? Myslím, že nějaké takové pravidlo není, ale jako při té práci bych samozřejmě měla se jako postupovat objektivně, ale samozřejmě, že u těchto témat je to obtížné a vlastně to není ani možné se nějak jako distancovat vnitřně od těch příběhů, se kterými pracuji. A i mě vlastně ty příběhy dnes zasahují do života. Já například teď v neděli odlétám s jednou ženou, 82-letou, která se narodila jedné odbojářce před její deportací do Ravensbrücku. A tahle paní teprve před 2 lety zjistila, že má ve Velké Británii 5 sourozenců. A já s ní v pondělí odlétám na setkání s těmi sourozenci. První osobní setkání s těmi sourozenci. Pět sourozenců? Ano. Její tatínek vlastně s maminkou se zapojili do protinacistického odboje už v roce 1939. Ona... Její maminka otěhotněla v té době, ten byla zatčená gestapem, tomu otci se podařilo uniknout do Velké Británie a tam si vlastně založil nový život a ta maminka zemřela, oni nebyli sezdaní, byla to tady jenom taková jako mladistvá známost a tam vlastně ta dcera tedy vyrůstala u prarodičů na severní Moravě. No a vlastně ty poválečné události vedly k tomu, že ta rodina se rozdělila a ona, aniž by to tušila, tak vlastně měla v té Británii dalších 5 sourozenců, které měl teda její otec s jinou ženou, s Angličankou. Vás čekají velké věci. A čekají se tam evidentně badatelsky těšíte. Ano, přesně. A to je ten příběh, kdy vlastně i ten historik jakoby se setká s tím, že ty události třeba válečné, když už si říkáme, že už to je tak dávno, takže ovlivňují ty životy i dnes. Jestli mohu, tak my jsme ze strany Svatopluka Baumana vlastně slyšeli, jaké to bylo z hlediska toho malého dítěte, které v jeho případě nebyl odloučen od rodičů, že rodiče už byli popraveni, ale mnozí ostatní a další prostě děti takto byli odloučeni od svých rodičů. Jak to dokázali ženy, například ve vámi zkoumaném Ravensbrücku, zvládnout to, že prostě byli cíleně odloučeny od svých dětí? No, bylo to pro ně hodně obtížné. Ono je to taky velké téma třeba v těch jejich vzpomínkách, to mateřství. Tam byly ženy, které právě byly odloučeny od svých dětí, ale byly tam i ženy, které, a to bylo tady až v závěru války, které třeba přímo i v Ravensbrücku porodily, protože v roce 1944, když už přicházely evakuační transporty s Osvětimi do Ravensbrücku, tak tam přicházely i třeba těhotné židovské ženy a ale i nejen židovky tedy, ale byl tam tedy zřízen z tohoto důvodu přímo porodní sál v tom koncentračním táboře. Takže i to mateřství vlastně tam dostalo naprosto jako nový nebo jiný rozměr. A takže je to
je to velké téma, oni se s tím jako vyrovnávali velmi těžko a ty děti jsou hodně častým právem a mateřství je hodně častým námětem ve vzpomínkách, takže to si myslím, že je takový fenomén, který... A kdybych vás ještě poprosil ilustrativně o jméno jedné ženy odbojářky, která je pro vás na první dobrou tou velkou frajerkou, kdo by to byl? Tak je to maminka té paní, o které jsem tady teď mluvila. Je to Marie Pietrošová, které bylo 19 let a která v roce 1939 převáděla uprchlíky z protektorátu nově vzniklého do Polska. Ještě to bylo tady před vypuknutím druhé světové války a i když jí to gestapo vlastně vyslýchalo a právě dochovaly se dokumenty, dochoval se spis toho gestapa a z toho jasně vyplývá, že ona během těch výslechů skutečně nikoho neprozradila, včetně toho svého přítele, který už byl za hranicemi a vlastně by se nic nestalo, včetně dalších lidí, se kterými spolupracovali. A i přesto, že byla těhotná, tak vlastně nesla tu tíhu jakoby sama. A je to vlastně i doloženo. Takže pro mě tohle Marie Pietrošová je opravdu ta hrdinka. To znamená, že to je zároveň jedna z těch žen, kvůli kterým potom nacisté psali ty zprávy, ve kterých pravděpodobně vyjadřovali velký údiv nad tím, ano, že ženy se takovým způsobem chovají v odboji a v něčem, na co asi oni nebyli zvyklí. Ano, přesně v tom spisu najdeme to typické označení, že ona je ta fanátyše Čechin, tedy fanatiše Čechin. No, fanátyše Čechin nebo Ferbisene Čechin, což je zarytá nebo zakousnutá Češka, což se v těch spisech objevuje a myslím, že to je i v té Panvicově zprávě z vyšetřování atentátu, kde se přímo taky používá tady ten výraz. Posloucháte speciální vysílání Radiožurnálu A Plusu, Operace Antropoid. Operace Antropoid. Znovu po 80 letech. A teď ve speciálu Operace Antropoid míříme v další zpravodajské historické rekonstrukci zpátky do roku 1942 za rodinou, která parašutistům velmi pomohla. My sledujeme také situaci na bojišti druhé světové války v květnu 1942 a v tuto chvíli v té zpravodajské rekonstrukci se vydáme do Německa, odkud se hlásí reportér Václav Jabůrek. Velení německé armády je mimořádně optimistické. Právě dokázalo obklíčit Charkov, který dokáže dobít už do několika dnů. Stalin navíc bojovníkům zakázal ústup a v německém zajetí tak postupně skončí skoro 200 000 lidí. Luftwaffe mezitím bombarduje historická města po celé Anglii a taky klíčový přístav na Maltě. Nicméně invaze na tento ostrov se odsunula na neurčito, protože vojáci teď jsou potřební jinde, hlavně v severní Africe, kde se Němcům opravdu daří. Erwin Rommel včera zahájil velkou ofenzívu kousek od Tobruku, která pro něj dopadne vítězně, no a mimořádné úspěchy hlásí i ponorkové loďstvo, které systematicky ničí konvoje v Atlantiku. Od začátku roku potopilo stovky lodí se ztrátou pouhých dvou ponorek, nicméně v posledních dvou týdnech sice konvoje začaly doprovázet americké lodi a takzvaným vlčím smečkám to začíná dělat velké problémy, nicméně k 27. květnu 1942 německá říše stále věří v konečné vítězství a spojence prakticky na všech frontách poráží. Z Berlína ze zpravodajské historické rekonstrukce Václav Jabůrek, Radiožurnál. A teď se ještě vypravíme do tábora spojenců. Situaci nejen Sovětského svazu v květnu roku 1942 sleduje reportér Filip Nerad. Šel boj na ukrajinské zemi. Posloucháte Sovětský kinožurnál. Rudá armáda se už třetím týdnem neúspěšně pokouší prorazit německé pozice u Charkova. Po nedávných úspěších pod Moskvou pověřil tímto úkolem soudruh Stalin Jižní front pod vedením generála Radiona Jakovleviče Malinovského a Jihozápadní front pod velením maršála Simeona Konstantinoviče Tymošenka. Navzdory početní převaze a prvotním úspěchům ale naráží Rudá armáda na potíže. Její ztráty se blíží už 170 tisícům vojáků. Do zajetí padlo skoro 500 000 rudoarmějců a ztraceno je i více než 1000 tanků. Soudruha Stalina dnes rozezlila žádost o další posily. Velení Jihozápadního frontu pohrozil, že pokud se nenaučí lépe řídit vojska, nebudou stačit ani všechny zbraně vyrobené v celé zemi. Pokud přitom Rudá armáda pohoří u Charkova, Němcům se otevře cesta dál na Voroněž na Donu, Rostov na Donu nebo Stalingrad a na Kavkaz. V Týlu proto sovětské výrobní závody navyšují výrobu tanků, dělostřeleckých a palných zbraní i letadel. Dělají vše, co je v jejich silách, aby splnili prvomájový příkaz soudruha Stalina. Radná naše krásná armie rozgromit německo-fašistických západčíků.
aby rok 1942 byl rokem, kdy budou s konečnou platností poražená německo-fašistická vojska a osvobozená sovětská půda od hitlerovských ničemů. Je to jenom pár hodin, co proto taky Národní komisař zahraničních věcí Sovětského svazu Vjačeslav Michajlovič Molotov jednal v Londýně a stvrdil 20-leté vojenské a politické spojenectví s Británií. Z května 1942 ve zpravodajské historické rekonstrukci Filip Nerad, Radiožurnál. Jsme zpátky na náměstí Míru v Praze. Svatopluk Baumann, který v podstatě, abych tak řekl, zůstal po svých rodičích, kteří pomáhali parašutistům v rámci operace Anthropoid. Vy jste nás zmiňoval, jak jste poprvé přijel na setkání takzvaných svatobořických dětí. Ta setkání běží dál? Nevím, už jsem o tom neslyšel, že by se scházeli. Vím, že se scházejí, tuším, v hospodě u Nedvídku. To je někde pod Perštejnem, protože to asi už vzhledem k věku je pro mě asi trochu komplikované. Trošku komplikovaný. No, zajímalo by mě, jestli vy se vídáte s někým, kdo by vás vázal do té tehdejší doby. No, upřímně řečeno, já jsem tam byl jednou, pak přišel ještě ten covid, takže to patrně skončilo a od té doby jsem neslyšel, že by se znova scházeli. A ona většina z těch lidí, protože byli patrně, no ne, patrně byli starší všichni než já. Já tam byl vlastně nejmladší. Tak nevím, vím, že nedávno umřela paní Smržová. To jsem jako zaregistroval někde v nějakých vzdělávacích prostředcích. A samozřejmě vím, že doktor Pleskot je taky už po smrti a tak dále. Taky pár skončilo v zahraničí. Nemám s nima už teď žádný kontakt. Rozumím. Vy jste říkal, že bydlíte se synem. V Českém Brodě. V Českém Brodě. Bavíte se o těchto příbězích často? No, se synem ani ne, spíš dcerou. Dcerou. A pak jste taky říkal, že občas ještě jezdíte na kole. My, i když tady vzpomínáme na smutné události, tak si řekněme, že je pátek, že začíná víkend. Chystáte se, Paumne, Baumane, na nějaký cyklový let? No, pokud tomu počasí, jako bude přát. Pokud nebude takhle foukat, tak ano. Já mám roční limit 6 000 kilometrů, ale na elektrokole. No to nevadí. No tak jistě, samozřejmě. Tak až vám to jezdí. No i mnohem mladší lidé jezdí na elektrokole. Kam tak z toho Českého Brodu rád vyrážíte? No tak nejradši jezdím směrem na Poděbrady, nebo podle Jizery, Kárany, Čelákovice, Kárany, až do Hlavence a Kostelní Hlavno. Na druhou stranu, tam vám bude foukat za každých okolností, mám pocit. Tam fouká, i když nefouká. Přesně. Zatím, co jsem dojel nejdál, byl do Mělníka. Pěkně. Tam má zpátky 105 kilometrů. Pěkně. Pane Baumane, my vám přejeme hodně zdraví. Děkujeme moc, že jste si udělal čas na naše speciální vysílání. Děkujeme. A že jste se vrátil pro vás určitě k bolavým tématům vašeho života. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou. Naším dalším hostem byla historička Pavla Plachá, s kterou jsme probírali roli žen v odboji za protektorátu. I vám děkujeme a přejeme také pevné zdraví a šťastnou cestu do Velké Británie. Děkuji za pozvání. Mějte se hezky. Naschledanou. Tak a my budeme pokračovat po zprávách po 10. hodině v našem speciálním vysílání odtud z Pražského náměstí Míru a nejenom odtud, protože pokud nás posloucháte od 8. hodiny, tak víte, že naši reportéři jsou v rámci zpravodajské rekonstrukce historických událostí na mnoha exponovaných místech, která hrála svou důležitou roli před 80 lety, zejména v ten dnešní den 27. května 1945. Příští hosté, kteří přijdou po 10. hodině, nás zavedou také do zajímavých informací. Kromě historika Jindřicha Marka tady bude také Kateřina Pólová, která bádá, co se týká historie Sokola. Dobré dopoledne v 10 hodin a 5 minut při poslechu rekonstrukce historických událostí
Operace Antropoid, ano, občas i tady na pražském náměstí Míru projede houkající policejní vůz, anebo jako v tomto případě sanitka či hasiči. To jsou hasiči. Promiň, neviděl jsem tam. Přicházejí sem lidé, kteří se zajímají o to, co se stalo před 80 lety. A byla tady před chvílí jedna paní, která byla zahalena rouškou až po oči. A ona nám hrozně vynadala, proč slavíme nějaký útok dvou parašutistů na Heidricha. I to jsou názory, které se objevují ve veřejném prostoru. My tady za chvíli přivítáme další milé hosty, s kterými budeme debatovat i o tom, co se před těmi 80 lety stalo. Operace Antropoid. Znovu po 80 letech. Naposledy se teď ve speciálu Operace Antropoid vydáme do Panenských Břežan. 27. května 1942 se totiž touto dobou Reinhard Heydrich vydával na cestu. A ve zpravodajské historické rekonstrukci se od zámku hlásí reportérka Kristýna Vašíčková. Tady u Dolního zámku už je přistavený černý Mercedes 320C s poznávací značkou SS3 a se standardou říšského protektora na pravém blatníku. Dnes ve středu je sluneční den, hodí se proto, že auto je otevřené a střecha stažená. Ostatní lidé tak už několikrát viděli zastupujícího říšského protektora jet. Není s ním tedy žádný ozbrojený doprovod, ať už v autech nebo na motocyklech. Řídit bude na cestě na Pražský hrad jako obvykle Johannes Klein, to je i Heydrichův osobní strážce. Cestu zná dostatečně, ví, že v Praze musí zpomalit v ostré zatáčce do ulice v Holešovičkách, jinak pojede přes Klíčany a Zdiby. Heydrich si sedá na přední sedadlo vedle řidiče, má sebou aktovku s dokumenty a vyrážejí. Pražský hrad už také dostal informaci, že Heydrich odjíždí z Panenských Břežan. Cesta obvykle trvá zhruba půl hodinu. Z 27. května 1942 ve zpravodajské historické rekonstrukci Kristýna Vašíčková, Radiožurnál. Děkujeme, Kristýně. Heydrich tedy jel 27. května dopoledne na Pražský hrad. Tam měl sokolský odboj důležitého člověka. Víc řekne v další živé rekonstrukci z roku 1942 reportér Ondřej Vaňura, který je nedaleko hradu. Já když vyjdu z domu na samém začátku Magdeburské ulice na malé straně a podívám se doprava, tak vidím část Pražského hradu. V jednom z přízemních bytů tady žijí sestry. 28-letá Marie Kovárníková a 30-letá Ludmila Soukupová, obě dělnice. Tyto ženy doprovází parašutisty po Praze, a to proto, aby nebyly příliš nápadní. Mezi Marií Kovárníkovou a Janem Kubišem podle některých lidí z jejich okolí dokonce vznikl hluboký citový vztah. V odboji ale mají sestry ještě jednu výraznou roli. I díky tomu, že bydlí blízko Pražskému hradu, tak slouží jako spojky. A to mezi členy Antropoidu a Františkem Šafaříkem. Tento muž je zaměstnancem technické správy Pražského hradu a sbírá informace o zastupujícím říšském protektoru a je žákem významné postavy odboje Jana Zelenky Hajského, který ho získal ke spolupráci. Šafařík moc dobře ví, kdy se Heydrich na hradě pohybuje a jak vypadají jeho jízdy z Panenských Břežan. Všechny tyto údaje soustřeďuje a dává do obálek. No a ty obálky pak cestou z hradu, opravdu to nemá daleko, nechává v okně tohoto bytu v Magdeburské ulici, kde právě v tuto chvíli jsem. Sestry Marie Kovárníková a Ludmila Soukupová pak informace předávají dále, a to přímo Janu Zelenkovi Hajskému. Jeho příchod sem nebývá nápadný, on je totiž učitelem a právě tady sídlí kancelář zemské školní rady. Sestry statečnost projeví také později, i je gestapo po atentátu zatkne, ženy ovšem vyšetřovatele přesvědčí o tom, že byly pouze milenkami parašutistů. Podaří se jim tak zatajit existenci informátora Františka Šafaříka, který díky nim válku přežije. Sestry ale bohužel stejně jako další osobnosti odboje nacisté popraví v Říjnu v Mauthausenu. Z historické zpravodajské rekonstrukce roku 1942 Ondřej Vaňura, Radiožurnál. Operace Antropoid. Znovu po 80 letech. A my se hlásíme opět z improvizovaného studia na pražském náměstí Míru a je čas na další hosty tohoto speciálního vysílání. Je tady s námi historička organizace Sokol Kateřina Pólová. Dobrý den. Dobrý den. A potom také historik Jindřich Marek z Vojenského historického ústavu. I vám dobrý den. Dobrý den. První otázka na Kateřinu Pólovou. Sokolové představovali evidentně pro zastupujícího říšského protektora mimořádně nebezpečnou skupinu. Zajímalo by mě, čeho se nejvíc obával z jejich strany. Tak byly tady už ty zkušenosti z první světové války, kde vlastně už tenkrát ten Sokol byl trošku podceněn a vlastně se zapojil do toho odboje vlastně v mafii. A Němci si tohle byli velice vědomi. A Sokol měl tu obrovskou sílu, že byl velice dobře organizován. To znamená, že
vlastně ta struktura jako jedna i dneska, že bylo ústředí Česká obec Sokolská, ta se pak dělí na župy, na jednoty. A tím, jak se ty Sokolové potkávali na různých župních srazech, dále i v jednotách, tak oni se mezi sebou znali. A znali se právě mezi sebou po celé republice, že měli ty kontakty a to je vlastně pro odboj to nejdůležitější, že prostě znáte ty lidi, víte, na koho se obrátit, víte, komu de facto jako říct, nebo kdo je spolehlivý, kdo má zájem o tu činnost. A právě Reinhard Heydrich si toho byl vědom. A proto 8. října 1941 proběhla akce Sokol, kdy on opravdu ze 7. na 8. zatkl na 1500 Sokolů, vyloženě šel podle seznamu, zatýkal činovníky a další jako vysoký funkcionáře a vyloženě proto, aby rozbil tuhle tu síť. My jsme v první hodině toho speciálního vysílání mluvili s historikem panem Špitálníkem o tom, jestli to, že oba klíčoví parašutisté narazili vlastně minimálně v osobě Jana Zelenky Hajského na Sokola, vlastně ještě člena vlastně skupiny Říjen, tak jestli to byla souhra okolností nebo prostě nějaká míra náhody, nebo jestli to byla připravená záležitost. Určitě to byla souhra okolností, ale já si myslím, že kdyby nenarazili na Jana Zelenku Hájského, tak by určitě narazili na jiné sokoly. Mm-hmm. Takže určitě by na nějaký narazili. Protože vlastně i ten Sokol, už vlastně, když se blížila druhá světová válka, tak on se velice jako připravoval, byly různý branný kurzy, byly branný závody, takže spousta lidí už trošku i diskutovala o tom, kdyby opravdu pak něco vypuklo nebo Sokol byl zakázán, tak jak se ta organizace bude dál strukturovat, jakým způsobem budou spolu komunikovat. A vlastně hnedka na počátku vzniklo vlastně i Sokol jako odbojová organizace. Nicméně ty sami jako jednoty v těch různých skupinkách si potom jako ten odboj dělali sami. A abych se vrátila k té vaší otázce, tam to byla třeba už jako velká náhoda to, že oni vlastně omylem vyskočili u těch Nehvist a už vlastně na první, na koho narazili, tak vlastně byli Sokolové, jako Svatopluk Blaumann a jeho rodiče. Když se probíráme události 80 let staré, tak si řekněme taky takovou technickou stránku věci. To vybavení parašutistů v roce 1942, a teď už se obracím na historika z Vojenského historického ústavu Jindřicha Marka, tak se dělilo na takovou tu technickou výbavu, jak to bylo osobní a potom úkolovou. Co všechno měli parašutisté sebou? Ten operační materiál, který měli ve zvláštním zásobníku dvoudílným, který byl vysazen solo na padáku s nimi, tak ten vážil asi 65 kilo a skutečně jim nabízel všechny možné škály útoku na Heydricha. Od toho, že tam bylo asi 35 kilo plastické trhaviny, že tam byl samopál, byly tam ještě pistole větší ráže pro oba parašutisty, různé rozbušky, roznětky a další. Byl tam i takový unikátní věc, Free Spygot, takovej do češtiny přeložil stromní minomet, nebo jak. To byla taková zvláštnost, kdy tam měl vrut, že jste to navrtal třeba do stromu, namířil třeba do zatáčky a tam byla výbušnina, takový jako minomet, který měl to auto třeba zasáhnout. Protože hlavní představou i Britů, kteří pomáhali při výcviku Gabčíka s Kubišem, bylo, že by to měl být útok na auto, protože známe, že filmaři, hlavně zahraniční, nám natočili mnoho filmů a pokouší se tam útočit na vlak, parašutisté a všechno. Tady hlavní možnost byl teda útok na auto, takže se počítalo se samopalem, z granáty a ještě ty granáty si Kubiš podle těch britských rad upravil. Že? Ty bomby, které použil v Libni, tak to byly upravené právě podle určitého plánu. Teď je 10:45 plus minus nějaká minuta. Je jisté, že před 80 lety oba parašutisté už věděli, co z toho arzenálu použijí. Proč sáhli zrovna po těchto zbraních? Protože oni měli třeba ve výbavě třeba obranné granáty Mills, které kdyby použili, kdyby toho chodníku to házel na auto nebo to, tak ten střepinový účinek je příliš velký. To znamená, že stejně na životě jako Heydrich s Kleinem byli ohroženi Gabčík s Kubišem a protože všichni víme, že nám tam ty tři tramvaje to všechno zkomplikovaly, tak by ještě byli další ranění nebo mrtví z náhodných svědků. Takže
od toho se ustoupilo, od toho nástropního minometu taky a dalších. Počítalo se prostě s samopalem, s pistolama na osobní ochranu parašutistů a potom s bombami, které Kubiš upravoval z protitankových granátů vzor 73 britských, které jsou dost dlouhé, válcovité. Tam se zkracoval to skoro o třetinu, ten válec, s tím, že ještě se stříhal na 4 pruhy a tam to byla razantní protitankový granát, který měl třeba skoro 2 kg výbušnin, tak tam je nahradil Kubiš asi půl kilem plastické trhaviny, takže k té plastické, ta plastická trhavina byla využita a ještě se to upravovalo s izolační páskou, ten roznětka zůstávala stejná, takže tahle bomba byla pravděpodobnější, protože když by se hodila do auta, že zničí osádku auta a ne lidi okolí a oba parašuty. I když nakonec Kubiš stejně zraněn střepinou byl. Zpátky k Sokolu. 30. září 1941, to znamená dost dlouho před těmi událostmi, které tady dnes rekonstruujeme, tak Reinhard Heydrich nechal popravit Augustina Pechláta, náčelníka České obce sokolské. To byl ten důvod, proč byli Sokolové tak extrémně motivovanou skupinou potom i v těch událostech v květnu 42? Také, ale hlavně se říká, že ten hlavní důvod byl právě ten 8. říjen, kdy vlastně on pozatýkal těch 1500 Sokolů. Tam teda bych chtěla zmínit, že je velice zajímavé, že oni šli pouze po mužích, že tam téměř není ani jedna žena. Protože nepochopili, v tu chvíli ještě nepochopili, že jsou potenciálně stejně nebezpečné jako muži? Já bych citovala Marii Provazníkovou, náčelnici, která to glosovala slovy, že nacisté všeobecně podceňovali ženy. Takže jako proto. Protože přesně spíš šli hlavně po těch mužích, ale ženy jim to právě vrátili, protože na vlastně spolupráce při antropoidu tak tam bylo skoro víc žen než mužů. Já jsem směřoval svoji otázku ohledně motivovanosti a vůbec angažovanosti členů a členek Sokola k tomu, jestli kdyby tady nebyla rozjeta akce Antropoid a vůbec ty související výsadky, jestli byli Sokolové natolik motivovaní, že by třeba do něčeho podobného šli sami. Já si myslím, že určitě, že ta motivace by tam byla i bez toho 8. října. Nicméně i ta odbojová organizace se vlastně pojmenovala říjen právě jako by takový trest nebo pomsta za to, co vlastně provedli, protože těch cca 1500 začlených Sokolů skončilo v koncentračních táborech a opravdu většina z nich tam jako skončila i zemřela. Jo, dám příklad i opravdu bývalý starosta Český obce sokolský Stanislav Bukovský, což svýho času byl i třeba ministr a další prostě mnoha významných těch Sokolů. Ale já si myslím, že ano, hodně o tom mluvíme jako pomsto za říjen, ale myslím si, že by to proběhlo úplně stejně, i kdyby říjen předtím nebyl. A naopak možná lépe, protože těch lidí by bylo víc. Nebylo to i tak částečně, že tehdejší Sokolové jakoby suplovali tu neexistující armádu nebo nějakého dalšího případného partnera pro ty parašutisty, což by asi měly být zpravodajské služby nebo něco takového, což tady nebylo logicky. Je fakt, že Sokolové suplovali armádu už v minulých letech, že vlastně oni vlastně prožili si to po první světové válce, vlastně první stráž hradní třeba Pražského hradu, to byly Sokolové. A oni to takhle vlastně i vnímali. Vlastně i Tyrš, jeho idea sokolské armády, že vlastně ani ne, že by ten Sokol byl armáda, ale že bude vychovávat prostě silný, zdatné lidi, kteří potom právě, za Tyrše to teda ještě bylo jako postavit se Rakousku-Uhersku, ale právě za druhé světové války postavit se nacistům. Tak děkujeme zatím za odpovědi. Napětí stoupá 27. květen 1942 po 10. dopoledne i na křižovatce v Pražské Libni na místě atentátu. Jak to tam vypadalo? To řeknou přímo z místa ve zpravodajské rekonstrukci Tomáš Černý a Lucie Korcová. Jak se tady teď 27. května 1942 dívám okolo sebe, tak je to poměrně rozlehlé místo nedaleko centra Prahy. My teď stojíme na Kirchmajerově třídě a hledíme směrem
do Libně. Na pravé straně je transformační stanice, kterou tady Němci postavili zhruba před 2 lety kvůli zabezpečení provozu tramvají. Kříží se tady několik tramvajových tratí, a to hlavně do nově budovaných městských částí Libeň a Kobylisy. A nad trafostanicí se tyčí budova Vychovatelny, která je součástí nemocnice na Bulovce. Uprostřed silnice z dlažebních kostek jsou takové ostrůvky třeba s elektrickými stožáry nebo lampami. Kolem nás v pravidelných intervalech projíždějí tramvaje číslo 3 a 14. Ostatně jedna zastávka je těsně nad křižovatkou. Ten čas mezi jejich příjezdy je poměrně krátký. Soupravy tady totiž zastavují na té zastávce před námi zhruba každých 5 minut. Ze 27. května 1942 ve zpravodajské historické rekonstrukci Tomáš Černý a Lucie Korcová, Radiožurnál. Blíží se zásadní moment, čas atentátu na Reinharda Heydricha. My se proto opět vrátíme do roku 1942, a to do pražské Biskupcovy ulice, kde je reportérka Anna Horáčková. Stojím před 5-patrovým domem s tmavou fasádou a právě tady, na adrese Biskupcova 1837/4, ještě v květnu 1942 v bytě v prvním patře zasíhneme Jana Zelenku Hajského, 47-letého učitele, zřejmě klíčového spolupracovníka parašutistů. Ten do pomoci zapojil i 41-letou manželku Františku a taky syna Jana Milíče Zelenku, kterému je teď 18 let. Všichni dřív bydleli kousek od Teplic, jenže po Mnichovské dohodě se museli přestěhovat. Jan Zelenka Hajský byl už právě na severozápadě Čech Sokolem a hned po okupaci v roce 1939 začal dávat dohromady sokolskou odbojovou organizaci. S přáteli ze Sokola pak vytvořil ještě radikální frakci sokolské organizace. Ta se jmenuje Říjen a začala fungovat letos na jaře, ale to úplně nejdůležitější se stalo v zimě. Konkrétně v lednu 1942 se totiž Zelenka napojil na výsadek Antropoid, takže znal jejich úkol. Posloucháte Radiožurnál. Rekonstrukci historických událostí operace Antropoid. Jindřich Marek, historik z Vojenského historického ústavu, je naším hostem. Když probíráme tu následnou spolupráci parašutistů a třeba sokolů nebo dalších členů tehdejšího odboje, v čem se dovednosti parašutistů získané výcvikem v Británii, respektive ve Skotsku, lišily pak od té skutečnosti, na kterou narazili v protektorátu? Bylo to úplně všechno jinak? Tak samozřejmě všechny výsadky, které i potom po nich i před nima se dostávaly do té syrové protektorátní reality. To zná, oni byli dobře vycvičení vojáci, ale najednou setkávali s problémy všeho možného druhu. Jeden z jejich kolegů, Ivan Kolařík, způsobil svoji smrt svých nejbližších chybami kolem potravinových lístků, že on, které nezničil, když páchal sebevraždu, a gestapo tak přišlo na to, že byl u svých rodičů, že a tak dále, a tak dále. Prostě a po Heydrichiádě, když šly ty další paraskupiny, tak měly problémy, protože ten teror, který tady nacisté nastolili a po rozbití toho sokolského odboje, už málo lidí mělo tu odvahu. To zná, často se domnívali, když přišly ty další skupiny, že se jedná o provokatéry, odmítli je v lepším případě, a nebo z obavy, aby ty provokatéři nedostali na šibenici za to, že nic neoznámili, tak to i oznámili četníkům, gestapu a podobně. Takže vojenský výcvik byla jedna věc, ale život v protektorátu se všema problémy byla věc druhá právě. Je tu s námi také Kateřina Polová, historička organizace Sokol. Tak jak jste popisovala vlastně připravenost celé té organizace i připravenost na nějaká válečná léta, jaksi plány na to, jak se bude ta organizace, která byla pečlivě strukturovaná, lidé se znali a tak dále, jak se bude chovat v době války. Nebyla to zároveň potenciální nevýhoda, protože ti lidé se znali, byla tam úplně jasná struktura. Vy jste říkala, že v říjnu 1941 nacisté šli se seznamem jmenným v ruce. To vlastně nevypadá jako zakonspirovaná společnost nebo organizace. Určitě to byla právě nevýhoda, už právě proto, že ty členové toho Sokola byly známy, bylo opravdu, jak říkáte, stačilo, aby vyslýchali jednoho a už si pak dokázala najít ty kontakty na ty ostatní. A vlastně i ta zkušenost právě třeba z toho Antropoidu tak je taková, že třeba nejvíc se na tom podíleli lidé z jedné jednoty, takže bylo jako docela i jako lehké dohledat, kdo se s kým pohybuje, kdo kde jak spolu cvičil nebo v jakých byl funkcích a jak se mezi sebou zná. Takže
Ano, ale vlastně obnovně to bylo vlastně i v jiných spolcích, kteří vlastně taky dělali tu svoji odbojovou činnost, že vlastně to se netýkalo jenom Sokola, ale i jiných. Vlastně jsem směřoval k tomu, jak dobře Sokolové, kromě té extrémní motivovanosti, jak dobře zvládali se za chodu naučit práci, která vyžadovala nějakou míru konspirace, nějakou míru utajení a podobných věcí. Aby to vlastně fungovalo, o tom, o čem jsme tady mluvili, to znamená pod tím extrémním tlakem a terorem nacistů. Tak oni už ze začátku, tam bylo i hodně důležitý, jak teda samozřejmě komunikovat s tou exilovou vládou, tak komunikovat i s dalšími složky odboje. Takže ono, my se třeba bavíme, mezi Sokoly byl třeba i Alois Eliáš, jo, i když ten nebyl zapojen přímo do toho sokolského odboje, ale vlastně de facto se jako podílel. Kdybych to vzala úplně od začátku, Edvard Beneš, to byl taky Sokol, Jan Masaryk, to byl taky Sokol. Takže my se teď sice bavíme o té úzké skupině Říjen, která sice způsobila ten atentát, ale vlastně Sokolové byli ostatní lidé, kteří vyloženě jako Beneš se na atentátu taky podílel. Ale jo, teď to vlastně rozdělujeme na tu sokolskou organizaci odbojovou a vlastně další členy Sokoly, kteří taky položili život nebo nějakým způsobem se na tom podíleli. A tam byla právě i ta důležitá spolupráce i s ostatními jako složky odboje, takže oni se vlastně i mezi sebou trošku předávali zkušenosti, ale jak už tady vlastně zaznělo, samozřejmě se dělalo spoustu chyb, takže vlastně ta první vlna opravdu v tom roce 39-40, když se ten Sokol zapojil, tak opravdu tam jako víme, že tam ty chyby byly a pak ty Sokolové byly zbytečně zatýkáni. My se tady bavíme o motivaci tehdejších Sokolů, která byla samozřejmě daná i nějakou jejich krátkodobou v tu chvíli historii, nějakými hesly, nějakým etosem. Jindřichu Marku, jak to bylo s motivací těch parašutistů? Řekli si, my jsme vojáci, máme úkol, tak ho splníme? Stačilo by to? Tady bych zdůraznil u těchto příslušníků Československé zahraniční armády, že to byli ti, kteří šli jako první. Tam ta motivace vlastenectví už byla v tom, že prostě šli do toho Polska a po porážce Polska se přes Slovensko na Balkán. A tam je třeba zdůraznit, že právě Sokolové, kteří byli takovou společenskou elitou občanské české společnosti a masovou organizací zároveň, takže mezi těmi vojáky bylo obrovské množství Sokolů, taky existovaly sokolské jednoty v zahraniční armádě u našich letců, u našich pěšáků a podobně. Takže mezi nimi byly také Sokolové a pak ještě jedna taková perlička, která se týká hlavně těch mládenců z Jižní Moravy, kde ten katolický vliv byl určitý, tam existovala tělocvičná jednota Orel, takže bylo mezi těmi parašutisty tady v Praze několik orlů a můžeme to říct, že Sokolové chránili orly, protože jim poskytli veškerou pomoc a logistiku. A když jsme se ještě bavili o tom, v čem byla kvalita toho, a v čem byly chyby a v čem byla kvalita sokolského odboje, tak především vysoká morálka, disciplína, žádná mnohomluvnost, opatrnost, a to byly výhody, které byly typické i pro ty sokolky, a proto teda mohli několik měsíců tady v Praze ty parašutisti přežívat. Říká historik Jindřich Marek. Operace Antropoid. Znovu po 80 letech. Čas, teď je 10 hodin, téměř 29 minut. Reinhard Heydrich je na cestě na Pražský hrad. Jeho cestu v ulicích Prahy sleduje 27. května 1942 ve zpravodajské historické rekonstrukci reportér Vojtěch Tomášek. Je to už přes půl hodiny, co Pražský hrad přijal z Panenských Břežan zprávu, že zastupující říšský protektor výjíždí ze zámku. Takto se to opakuje téměř každý den mezi 10:30 a 11:00. Černý Mercedes s Heydrichem dorazil tedy touto dobou kolem 10:30 k hranici Prahy. Na cestě z Panenských Břežan už projel Klecany, Zdiby a Dolní Chabry a do města vjel v Kobylisích. Otevřený vůz Mercedes 320C řídí tělesný strážce SS Oberscharführer Johannes Klein. Nikde není okolo vidět žádné vozidlo s ozbrojeným doprovodem takto vysoce postaveného nacisty. Z břežanského sídla vyrazili o něco později, než bylo původně v plánu. Heydrich se přibližně v tuto dobu blíží k zatáčce v ulici v Holešovičkách. Jeho řidič zná trasu velmi dobře a ví, že se tam možná bude muset vyhýbat tramvajím. Ze 27. května 1942 v historické zpravodajské rekonstrukci Vojtěch Tomášek, Radiožurnál.
Vojtěchu, děkujeme. 10 hodin 29 minut, téměř 10 hodin 30 minut. Obracím se na Jindřicha Marka z Vojenského historického ústavu. Doslova několik minut zbývá do příjezdu toho černého Mercedesu k dvěma československým výsadkářům. Co oni tehdy museli prožívat? Muselo to být extrémně velké psychické napětí, protože Heydrich přijížděl do Prahy na Hrad mezi 9. a 11. hodinou. Takže oni, aby neponechali nic náhodě, tak už od 8:30 tam byli a teď napětí spočívalo v tom, přijede sám nebo přijede s doprovodem a ještě větší z mýho pohledu je, že teď tady čekáme a kdo si nás za chvíli všimne, můžeme být nápadní. Vlastně postávající dva muži. Oni měli tu výhodu, že tam byly ty zastávky tramvají, že mohli předstírat, že tam zevlují a čekají třeba na nějakou tramvaj nebo to, ale to čekání bylo takřka dvouhodinové. A muselo pak poznamenat i to jejich chování při tom samotném útoku, protože dvě hodiny tam čekat, prostě muselo být něco, člověk má čekat čtvrt hodiny na tramvaj, už je nervózní a nervní a tyhle ty měli takovýhle úkol před sebou. To je vlastně to, na co se před malou chvílí ptal Honza Pokorný, když mluvil o tom, jestli ten výcvik vlastně splnil to, s čím oni se potom tady potkávali. Oni byli dobří vojáci, výcvik měli taky kvalitní, ale zasloužil by si třeba několik týdnů a měsíců, aby to bylo, jak se dneska říká, vydrilované z vojenského hlediska. A oni to nebyli žádný chladnokrevní gangstři nebo vrazi, takže oni najednou úkol tohoto typu plnili poprvé v životě, takže člověk se nemůže divit, že i takhle kvalitní voják s takovým základním výcvikem pro tuto činnost, že může udělat některé drobné chyby, zvlášť, když mu to začne komplikovat třeba ty tramvaje, které tam sehrály dost významnou roli. Kdo té dvojici velí? Gabčík. Gabčík byl už v té, když 3. října 41 poprvé se začalo mluvit s vojáky o tom, provedete toho, tak tam byl Gabčík s Karlem Svobodou, který se pak zranil, a Gabčík navrhuje svého přítele Kubiše. Takže Gabčík byl takovým motorem té dvojice. Posloucháte, já to řeknu, zpravodajskou rekonstrukci událostí 80 let starých z 27. května 1942. Debatujeme v tuto chvíli jednak s Jindřichem Markem, historikem Vojenského historického ústavu, a bavíme se také s Kateřinou Polovou, historičkou organizace Sokol, a sledujeme hodiny, které teď ukazují 10 hodin 33 minut. My se pokusíme přesně na čas, tedy na historický čas, vrátit zpátky před těch 80 let na to místo M, do té proslavené zatáčky za našimi reportéry, a pak si řekneme, co to vlastně všechno začalo tím atentátem, který v tu chvíli ještě zastupující říšský protektor Reinhard Heydrich přežil. Náhodným vozem byl dopraven do nedaleké nemocnice na Bulovce. Tam určitě došlo taky k zajímavé situaci, protože Reinhard Heydrich nebyl muž důvěřivý, ten chtěl mít kolem sebe osoby prověřené, a pokud mu šlo o jeho zdraví, jak se později ukázalo, i o jeho život, tak to byla podmínka víc než nutná. Tak tedy, před 80 lety jsme v situaci, kdy je krátce po 10:30 a nastává čas, kdy Jan Kubiš a Josef Gabčík útočí na Reinharda Heydricha. Tady je tedy historická rekonstrukce těchto minut z 27. května 1942. Přímo od křižovatky se hlásí reportéři Tomáš Černý a Lucie Korcová. Reinhard Heydrich s řidičem Kleinem přijíždí černé Mercedesu značky SS3 k zatáčce. Tam se ale také blíží tramvaj číslo 3 ze směru od Libně a navíc ještě v obou směrech dvě tramvaje číslo 14. Řidič a Heydrichův tělesný strážce Johannes Klein nechce za tramvají zastavit a začíná ji předjíždět zleva. Musí to stihnout dřív, než přijede protijedoucí souprava. Aby se jí vyhnul, zajíždí k chodníku. V ostré zatáčce musí přibrzdit. Jedou teď rychlostí kroku. Heydrich si všimne na chodníku muže v klobouku, který má přes rameno přehozený plášť. Je to Josef Gabčík.
jsou od sebe asi metr a půl a Gabčík odhazuje plášť, v rukou drží samopal, natahuje závěr, ale spoušť se zasekla a Mercedes ho míjí. Klein teď vykřikl pozor, atentátník, a Heidrich mu nařizuje okamžitě zastavit. Klein tedy brzdí, přestože je to naprosto proti bezpečnostnímu protokolu. Jan Kubiš neváhá ani na okamžik. Už má odjištěnou připravenou bombu a hází ji na projíždějící Mercedes. Trhavina explodovala v zadní části na pravé straně vozu. Zdemolovala blatník a prohnula dveře. Heidrich teď překvapeně vytřeštil oči. Jedna ze střepin ze zadu protrhla jeho sedadlo a zasáhla ho dozad. Na vozovku vedle jeho auta dopadl jeho kožený kabát příslušníka SS a kolem se kutálí vyražené poklice z kol Mercedesu. Zraněný je ale také Jan Kubiš, který stojí jen pár kroků od místa výbuchu. Úlomky bomby a vymrštěné kamínky mu způsobily drobná zranění, včetně poranění na levém víčku. Vytahuje kapesník a pistoli a snaží se na Heidricha vystřelit. Kvůli krvi, která se mu řine do očí, ale nic nevidí. Heidrich vylézá z auta a chce Kubiše pronásledovat. Silná bolest v zádech ho ale zmrazí na místě. Přesto na něj stihne dvakrát vystřelit. Kubiš na nic nečeká, chce proskočit mezerou mezi dvěma vozy tramvaje číslo 3. Cestu mu ale zatarasí český strážník. Tramvaj, která na místě zastavila a vystupují z ní zmatení cestující, proto obíhá ze strany. Lidi rozhání střelbou do vzduchu a snaží se dostat ke svému kolu. Gabčík mezitím zahodil samopal a vytáhl pistoli. Okamžitě po výbuchu dostal řidič Klein od Heidricha rozkaz, aby Gabčíka chytil. Kvůli stojící tramvaji a davu lidí se nemůže dostat ke svému kolu, běží tedy na opačnou stranu ve směru, kterým přijel Heidrich. V patách má Kleina, na kterého několikrát vystřelí. Ten střelbu neopětuje. Do pistole si totiž špatně vložil zásobník. Na místě přitom nechává svého zraněného nadřízeného o samotě. Ze 27. května 1942 ve zpravodajské historické rekonstrukci Lucie Korcová a Tomáš Černý, Radiožurnál. Operace Antropoid. Znovu po 80 letech. Jsme zpátky na náměstí Míru. Obracím se na Jindřicha Marka. Takhle, když se to řekne v krátkém sledu událostí, tak to vypadá jako sled mnoha drobných chyb na obou stranách. Co když se zaměříme jen na oba parašutisty? Co udělali dobře a co udělali špatně? Tak ta akce probíhala se všemi těmi detaily, jak byly tady popisovány, maximálně 3 minuty. Ano. Jo, to znamená, že v tomhle krátkém sledu už jsme řekli, že chyby dělali i oba Němci, že jo, Heidrich, který nařizuje, aby zastavil, Klein, který pronásleduje Gabčíka místo, aby chránil svého šéfa a podobně. Ale u těch parašutistů tak první chyba je v tom, způsobili podle mě ty tramvaje, protože oni už určitý v první fázi neviděli ten vůz, ten se tam, jim ty tramvaje zakryly. Nejosudnější věc je selhání toho samopalu. Tam... Pardon, to se nedalo předpokládat, byl to přece jenom stand gun, u kterého prostě z výroby bylo časté vlastně zasekávání toho závěru. Oni ty stand guny byly zařazovány poprvé do armády v době, kdy ty mládenci se to učili a cvičili, a až teprve praxe na frontě ukázala tu mnohočetnost těch chyb. Mm-hmm. Takže na jaře 42, kdy oni už jsou dávno v Praze, tak přichází doporučení pozemním a výsadkovým jednotkám britské armády, aby do toho zásobníku kladli pouze 28 nábojů a ne 32. Takže ano. Tam právě došlo k té zásadní osudové chybě, kdy se skutečně Gabčíkovi ten náboj spříčil. Pak vznikaly různé legendy, že za to mohla tráva pro králíky, která byla v té aktovce, kde to převážel, nebo že Gabčík nechtěl střílet, úmyslně nestřílel, protože měl strach, že zasáhne lidi v té tramvaji, což je nesmysl, protože on byl metr a půl od těch a ta tramvaj byla dál, nebo že špatně dotáhl hlaveň při sestavování toho samopalu. Jednoznačné je, že se tam spříčil ten náboj. Tam je spíš otázka, že ten útok měli provádět oba najednou. My z filmu známe, že to je opačně, že Gabčík tam běhá jak králík před tím vozem, to by ho Klein okamžitě přejel, potom zahodí samopal a potom jako náhradní věc zasahuje Kubiš. Oni měli působit najednou. Dokonce tam při tom výcviku šlo o to, že ta bomba měla to auto zastavit a pak Gabčík měl tu akci dokončit, že jo.
tady určitá chybička je taky v tom, že ta bomba dopadá pouze na zadní stupátko toho Mercedesu. Ovšem to zranění Heidrichovo bylo stejně fatální. Vzpomínám, že velitel, jeden z instruktorů a styčných důstojníků britské SOE, což byla sabotážní a zpravodajská organizace, která pomáhala cvičit ty parašutisty, takže když nacvičovali hody bombou, tak jim říkal s úsměvem takovým, no mládenci, vy jste Češi, vy neumíte hrát kriket, že jo, to naši kluci by se trefili po každý, že tam se to háže tím obloučkem, ale výsledek byl takový, že to, i když ten Heidrich tam chvíli chodil, potom přišel do té nemocnice, kde si nařizoval, co má být a co nemá být, tak jeho zranění bylo velice, velice vážné. Posloucháte speciál Radiožurnálu A Plusu, operace Anthropoid. Teď jsme poslouchali Jindřicha Marka, historika. Blíží se 10:41 a my se vracíme na místo činu. Jak z křižovatky unikl Josef Gabčík, teď ve zpravodajské rekonstrukci řekne reportér Tomáš Černý. Josef Gabčík utíká z křižovatky pronásledován Heidrichovým řidičem Johannesem Kleinem. Gabčík má lehký náskok. O pár set metrů dál se snaží ukrýt v ulici Na Zápalčí v malém obchodě řezníka Františka Braunera. Obchod ale bohužel nemá zadní východ. A řezník Brauner navíc na něj Kleina upozorní. Gabčík tedy musí vít stejným vchodem a střílí, zasahuje Kleina do nohy. Když se mu podaří zbavit se Heidrichova osobního strážce, tak doběhne tramvaj a odjíždí z místa atentátu. Je velice udýchaný, spocený, samozřejmě nervózní, není ale zraněný a nikdo ho už nepronásleduje. No a jak z křižovatky uprchl Jan Kubiš, to sleduje reportérka Lucie Krocová. Jan Kubiš dobíhá ke svému kolu, aktovku odhazuje k plotu zahradnictví, naskočí na kolo a snaží se rychle zmizet. Někteří cestující z tramvaje číslo 3 ho chtějí pronásledovat. Od tohoto úmyslu je odradí varovnou střelbou a odjíždí směrem do Libně. Vidí jen na pravé oko, levá tvář mu i pod kapesníkem silně krvácí. Zraněný Heidrich se mezi tím dopotácí zpět ke svému vozu. Rukou se drží za poraněná záda. Z 27. května 1942 ve zpravodajské historické rekonstrukci Lucie Korcová. Radiožurnál. Operace Anthropoid. Znovu po 80 letech. A znovu zpátky k Sokolu a k Sokolům. Obracím se na Kateřinu Pólovou. Jak Sokolové pomáhali parašutistům po samotném útoku na Reinharda Heidricha? Tak vlastně opět u těch sokolských rodin, u kterých vlastně bydleli ještě před tím atentátem, tak vlastně tam opět směřovaly kroky obou atentátníků, takže Jan Kubiš, ten dokonce potřeboval právě vyhledat pomoc a tam mu speciálně pomohl sokol doktor Lička, který jim vlastně pomáhal i tím, že jim třeba vystavoval průkazky o pracovní neschopnosti, aby se mohli jako pohybovat po Praze. A ten vlastně i Jana Kubiše vlastně hnedka po tom atentátu ošetřuje. A vlastně i ostatní rodiny je vlastně nechávají u sebe bydlet. Týká se to Piskáčku, Nováku, vlastně dalších sokolských rodin. A vlastně hnedka krátce po tom atentátu se opět zapojuje Jan Zelenka Hájský, který vlastně už předtím organizoval ten pobyt nejen teda Kubiše s Gabčíkem, ale i ostatních výsadkářů. A i tentokrát vlastně společně s ostatními hledají, kam by je ukryli. A vlastně na základě i doporučení rodiny Favkových, tak potom vlastně připadá v úvahu ta krypta v Resslově ulici. Dá se předpokládat, že si všichni zúčastnění, zejména z organizace Sokol, dokázali představit, co nastane ze strany okupantů? Já myslím, že tohle se nikdy nedokáže představit nikdo. To jako můžeme si vymýšlet spoustu věcí, když teda jako v tom jste, ale to, co se jako opravdu stane, to prostě vidíte, až když se to stane. Ale jako samozřejmě já teď trošku stáhnu jinak, oni potom, když umírali, nebo když šli na smrt, nebo když byli v tom koncentračním táboře, tak je tam několik svědectví, kdy zase jako věděli, do čeho jdou a co je čeká. Že si všichni byli vědomi toho, že když je chytnou, tak budou zavražděni. Ono tohle bude asi, nebo je stále i nejenom pro historiky, velkým tématem, ty úvahy tehdejších rozhodujících figur o tom, co by mělo být potom. Ale kdybychom si vzali, co bylo bezprostředně po tom atentátu, jak to asi tak vypadalo na Bulovce v té nemocnici?
Tak zajímavé, že Heydrich, když tam je přivezen tím malým nákladáčkem firmy Holland, ležel tam v bolestech mezi nějakými leštidly a podobně. Nějaké oleje tam byly. Doprovázel ho strážník Lagerfug, což byl Rusín, který v březnu 1939 z podkarpatské Rusy, kterou okupovali Maďaři, se vrátil do Prahy, kde dostal místo jako původně československý policista, tak ho tam doprovází. No a první dva lékaři jsou zase Češi, kteří provedou rentgen, vyčistí ránu, dokonce z té povrchové části rány vyjmou plech asi v velikosti 4x2 cm, ale to Heydrich je pobouřen, protože on chce, aby ho ošetřovali němečtí lékaři, a přestože je tam profesor Dick, což byl špičkový německý lékař, tak ani k tomu neměl důvěru, protože on byl rodák ze Šumavy, dneska jsme zvykli říkat sudečtí Němci, tak i tohle pro něj bylo málo, ale nakonec teda byl přivolán profesor z německé kliniky, který však byl tak roztřesen a vyděšen z toho úkolu, že stejně hlavní část té první fáze operace provedl profesor Dick. Mám pocit, že jsme to už i v rozhovoru s některým z předchozích hostů zmínili, ale nebyla možnost, že by se oba atentátníci dostali mimo Prahu a dokonce do zahraničí. Tak co se týče mimo Prahu, tak tam první komplikace byl, že Němci do hodiny poté, co se zorientovali, že nejdřív byli čeští policisti na místě a jakmile se hrad dozvěděl, tak do hodiny byly uzavřeny všechny výstupy z Prahy, byl zastaven jakýkoliv provoz městské hromadné dopravy vlaků, takže tam se už ta věc komplikovala. Co se týče toho zahraničí, tak to jsou jenom romantické představy pro jaro 42, že by přiletělo nějaké letadlo. To se dělalo až v letech 44, 45 třeba v Polsku a podobně. Mm-hmm. Takže to padalo a nějaký pěší nebo s falešnými doklady přesun, tak už zbývalo jenom Švýcarsko nebo přes okupovanou Francii do Španělska. No a tak ta šance tam byla velice mizivá. Posloucháte speciál Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus, operace Anthropoid. Už o tom před chvílí mluvila Kateřina Pólová, historička Sokola, která k různé rodiny pomáhali při tom, když se dva parašutisté pokoušeli utéct a zachránit vlastní životy. Teď nám tady nad náměstím Míru, kromě toho, že se silně rozfoukalo, přeletěla letka vrtulníků MI-24 říká můj kolega, velký odborník na zbraňové systémy tehdejší i současné, Martin Veselovský. My se ale teď podíváme z toho dramatického dění na křižovatce za další statečnou rodinou, bez které by atentát možná vůbec nebyl. Smržovi připomene v historické rekonstrukci z roku 42 reportérka Zuzana Machálková. Čtyřčlenná rodina Smržových patřila mezi vůbec první, které se Gabčíka a Kubiše v protektorátu ujali. Teď v květnu roku 1942 ještě žijí tady v domě v Pražských Vysočanech v ulici Zákostelní 666. Otec Jaroslav Smrž, bratr Emanuely Kodlové, jeho žena Jarmila a 12-letá dcera Jaroslava a 4-letý syn Vladimír. Zatímco matka Jarmila se starala o domácnost, tak Jaroslav Smrž byl sedlářem a čalouníkem. Oba byli členy Sokola ve Vysočanech a stejně jako jejich příbuzní Kodlovi, i rodina Smržových poskytovala parašutistům ubytování a stravu. Navíc právě na kole Jaroslava Smrže odjel Jan Kubiš z místa činu po útoku na Heydricha. Smržovi se taky podíleli na odklízení padáků a dalšího vybavení v době, kdy se po Gabčíkovi s Kubišem intenzivně pátralo. Důležitou roli v tom měl taky Jaroslavův bratr Václav Smrž, jeden ze tří sourozenců, který se postaral o likvidaci padáků. Do toho zapojil taky svého švagra Vojtěcha Paura, který vlastnil pohřební službu. Padáky a vybavení Gabčíka a Kubiše dali do dětské rakve a pod záminkou pohřbu dítěte, které přišlo o rodiče, je zakopali v dětské sekci na Ďáblickém hřbitově. Gestapo ale rodinu Smržových dostihlo. Zatčeni byli 14. července roku 1942. Po vynesení rozsudku, trest smrti, byli 38-letý Jaroslav a o 4 roky mladší Jarmila Smržovi popraveni v koncentračním táboře, a to 24. října. Děti Jaroslava a Vladimír byly vězněny v několika internačních táborech. Oba se ale dožili konce války. Ze zpravodajské historické rekonstrukce Zuzana Machálková, Radiožurnál.
My jsme se zatím zabývali únikovými cestami Jana Kubiše a Josefa Gabčíka. Teď ve zpravodajské rekonstrukci 27. května 1942 řekne reportér Vojtěch Tomášek, co se dál dělo s Reinhardem Heydrichem. Já stojím u nemocnice na Pražské Bulovce, která je v blízkosti zatáčky v Holešovičkách. Zraněného Reinharda Heydricha sem přivezli před pár minutami. Teď zjišťují rozsah poranění, to měl na starosti český lékař Karel Jarolímek a rychle povolali také přednostu zdejší chirurgie německého chirurga profesora Waltra Dicka. Právě ten přebírá péči o protektora a chystá se operace. První zprávu také dostává hlavní úřadovna státní policie. Podle ní byl údajně spáchán bombový atentát na nějakého vyššího důstojníka. Z úřadovny jede německé komando právě sem na Bulovku, odkud přišla taková zpráva. A chystá se tady velká uzávěra. Některé nemocniční bloky mají být vyklizeny v okolí záterasy a na střechách kulometná hnízda. Od nemocnice na Bulovce v živé zpravodajské rekonstrukci 27. května 1942 Vojtěch Tomášek, Radiožurnál. Operace Antropoid. Znovu po 80 letech. A živě z Pražského náměstí Míru Kateřina Pólová je tu zejména kvůli tématu organizace Sokol, která a její členové Sokolové byly extrémně důležitou součástí celé akce. Existoval plán, jak by se Sokolové zachovali, kdyby se atentát podařil, jakože se podařil, tím myslím, jestli existoval plán na to, jak se celá organizace bude chovat dál, co udělá s těmi dvěma parašutisty, co udělá s věcmi a tak dále. A nebo jestli vlastně fungovala nějaká míra improvizace podle toho, jak se věci děly. Tak jak jsem třeba dělala rozhovory s některými třeba vy tady zmiňovanou Jaroslavou Smržovou a jak jsem o tom četla i různé články, tak ten plán opravdu nebyl. Ono se i hodně říká, že Sokolové tušili, že ten atentát bude teda na zastupujícího říšského protektora, ale oni o tom vlastně sami nikdy mluvit jako nechtěli, takže de facto jim to skoro nikde jakoby nepotvrdili a spoustu těch plánů opravdu... Pardon, že nechtěli mít tu informaci pro jistotu. Spíš, že jim to Gabčík s Kubišem jako stále tajili, že se opravdu chtějí zabít Heydricha. A pokud to teda někdo věděl, tak opravdu jenom pár lidí, i když je samozřejmě, že i ty ostatní si to jako domýšleli, samozřejmě tam byly jako v úvahu i další jako lidé, na který by ten atentát mohl proběhnout. Takže ty události, které vlastně proběhly potom, tak byly opravdu velkou mírou té improvizace. A vlastně myslím, že i ta krypta, že to se opravdu rozhodlo až po tom atentátu, sice velice rychle se to tam domluvilo, protože zase tam ty kontakty byly na tu pravoslavnou církev. Ale opravdu žádný plány tu nebyly. Rozumím. Jaké byly obrancíce na Jindřicha Marka tehdejší hlavní nástroje konspirace? To si dnes už asi nedovedeme představit v době různých satelitů, sledovacích zařízení a tak. Tenkrát to bylo skutečně složité v tom, že ta síť organizační třeba u těch Sokolů nebo i u vojáků předtím obrany národa vycházela sice z toho, že se znali, ať už předtím ty vojáci nebo tady Sokolové, ale ty možnosti konspirační byly velice úzké. To znamená, že mělo to vždycky vědět jenom pár lidí o některé věci, další lidi podporovali, aniž by znali detaily. Tady přímo třeba o tom atentátu na Heydricha podle mě věděli maximálně lidi, jako byl Zelenka Hajský nebo zemský velitel Osvol té obce Sokolské odboji Pecháček. Možná Ladislav Vaněk, ale to je tak složitá figura, která nám tady zkomplikovala historikům i zájemcům o historii ten příběh tak složitě, že dneska už se plno jeho legend a mýtů zažilo a těžko se v tom člověk dostává. Čili ta konspirace byla tenká, křehká, protože nemůžete vědět, která sousedka jí začne vadit, že k vám furt chodí na náštěvu třeba nějaký člověk a neudá vás třeba. Takže to není jako dnes, kdy má maily, internet, ale zase v téhle době zase existují prostředky proti tomu, že jak to sledovat. Takže jak dnes jakákoliv ilegální činnost, tak tenkrát byla prostě riskantní a byla odhalitelná.
My stále sledujeme útěk obou parašutistů z křižovatky. Míříme proto do pražské Libně do 27. května roku 1942 za naší reportérkou Marí Veselou. Sem do ulice Stránského přibíhá zakrvácený Jan Kubiš. Je to jen pár minut poté, co hodil bombu na Heidrichovo auto. Část cesty z místa činu jel na kole, kterým nešťastnou náhodou vrazil do Anežky Roškové, dívky, která se všimla, že Kubiš si kapesníkem zakrývá zakrvácenou tvář. Parašutista nechává kolo u prodejny s obuví Baťa. Ta je na rohu Slavatovy a Primátorské ulice, to je asi 200 metrů odsud od Kubišova cíle a bezpečného úkrytu bytu rodiny Novákových v ulici Stránského. Jan Kubiš už sem přichází po svých a vchází do domovních dveří s číslem 351/3. Parašutista potřebuje ošetřit zraněný obličej, umýt se od krve a taky se ukrýt. Matka Marie Nováková mu dává čistou košili. Patří jejímu 21-letému synovi Václavovi. Kubišovo zakrvácené a propálené oblečení později spálí v kamnech. Jan Kubiš má ještě jednu prosbu, kterou říká Marii Novákové. Chce, aby někdo odvezl to kolo, které nechal u prodejny s obuví. Marie se proto obrací na svou mladší dceru, 14-letou Jindřišku. Rodina ošetřuje Janu Kubišovi zranění a parašutista hned poté míří do Vysočan k Jaroslavu Piskáčkovi. Malá Jindra odchází opačným směrem. Podle instrukcí maminky se vydává k obchodu s obuví, kde stojí zakrvácené Kubišovo kolo. Z historické zpravodajské rekonstrukce 27. května 1942 Marie Veselá, Radiožurnál. A také otázka další na Jindřicha Marka z Vojenského historického ústavu. Co se dělo v okupačních špičkách nebo ve špičkách SS v rámci protektorátu poté, co bylo zřejmé, že byl proveden atentát na Reinharda Heydricha? Na přímý rozkaz říšského vůdce SS Heinricha Himmlera je okamžitě sestaven v Praze speciální vyšetřovací tým, který vede Heinz Panwitz, kriminalista, který v roce 1939 přešel ke gestapu, a ten tým za chvíli dosahuje asi 100 lidí, jsou povoláni odborníci i z Berlína, a protože existují i teorie, že první jedna z vyšetřovacích verzí, že to mohli udělat němečtí antifašisté s britskou podporou, tak se povolávají i gestapáci a kriminalisti z Karlových Varů, z Liberce, aby mohli spolupůsobit, kdyby stopy vedly do pohraničí. Jenom drobná vsuvka. Měl jsem tou otázkou vlastně na mysli více nějaké emoční naladění, protože tak důležitý muž v rámci vůbec celé nacistické hierarchie, jako byl Reinhard Heydrich, tady bojuje v tu chvíli o svůj život zjevně. Tak jako co tohle to muselo vyvolat tak za emoce mezi těmi lidmi? Myslíte Čechy nebo Němce? Ne, myslím zejména Němce. No tak Hitlera to tak rozuřilo, že okamžitě v tom emočním návalu požadoval, aby bylo okamžitě popraveno 10 000 českých rukojmí. Je zajímavé, že jeden z velkých nepřátelů českého národa, Karl Hermann Frank, mu to velice rychle rozmluvil s tím, že by to vyvalo nežádoucí situaci v protektorátu, kde je třeba, aby zbrojní výroba fungovala, aby dělníci nebyli, že klid na, tak od toho Hitler ustoupil. Další takovou zajímavou poznámkou je, ministr Josef Goebbels si do svých deníků napíše, že Heydrich je naprosto nenahraditelný, že byl nejschopnější a nejtvrdší z těch nacistických špiček, čili skutečně to brali jako velkou, obrovskou ztrátu. On byl de facto svým způsobem skoro muž číslo 3 v té hierarchii říšské. Po Hitlerovi, že? Takže ty emoce na straně německé byly veliké a zároveň to bylo i vidět potom v té rychlé reakci, kdy ještě tu noc po atentátu třeba v Praze propukne z nasazení tisíce lidí obrovská razie, kde je prohledáno asi 36 tisíc bytů, a o to víc pak Němce rozhoří, když výsledkem této razie je, že zatknou asi 300 lidí, který někde zaskočí na ulici a podobně, a že mezi nimi je jedna prostitutka, 4 tuláci a jeden jediný odbojář, kterým ještě umře, byl to komunista Jan Zika, který při útěku se zranil a za několik dní zemřel.
Takže to fiasko té velké pátrací akce ještě víc ty emoce na německé straně prohlubovalo. Je pravda, že archivní dokumenty dokazují, a vy to tady říkáte, jak neuvěřitelná akceschopnost byla té tehdejší disciplinované nacistické mašinerie, protože když to zasadíme do nějakého dobového kontextu, tam ještě nebylo úplně jasné, na kterou stranu vah a na které bojiště se převáží ta situace a kdo bude tedy sklízet úspěchy a kdo bude potom v té druhé světové válce odsouzen k prohře. My děkujeme Kateřině Pohlové, historičce Sokola, za to, že se tady u nás zastavila a popovídala si s námi nejenom o těch událostech 80 let starých. Naschledanou. Naschledanou, děkuji za pozvání. Naschledanou. Před námi jsou další zprávy. Teď je 11 hodin a 5 minut, děkujeme za slovo a vítáme tady na Pražském náměstí Míru další zájemce o události 80 let staré a o jejich souvislosti. Za chvíli pokračuje i naše reportérská historická rekonstrukce tehdejších událostí. Operace Antropoid. Znovu po 80 letech. Parašutistu Josefa Gabčíka jsme ve zpravodajské rekonstrukci opustili krátce po útěku z křižovatky. Teď se proto s dalšími informacemi ze 27. května 1942 ze samého centra Prahy hlásí reportér Ondřej Vaňura. Tady v Melantrichově ulici necelých 100 metrů od staroměstského náměstí jsem byl před chvílí svědkem dramatických okamžiků. Zhruba půl hodiny od atentátu na Reinharda Heydricha tady proběhl Josef Gabčík. Byl velmi, velmi rozrušený a mohutnými, tmavými, dřevěnými vraty vběhl do domu, který má popisné číslo 15. A právě tady bydlí svatošovi další významná rodina, která parašutistům v těchto nelehkých dnech pomáhá. Josef Gabčík je tedy v tuto chvíli u svatošů, při příchodu byl nervózní a celý propocený. Teď se omývá, dostává napít a stěžuje si na pistoli, kterou sebou musí vláčet a dle jeho slov je k ničemu. Josef Svatoš mu už připravil věci na převlečení, konkrétně svůj kabát a čepici. Právě v tomto oblečení se tak poté, až se uklidní, znovu vydá do ulic centra Prahy. Už teď se Josefu Gabčíkovi v hlavě rodí plán na následující hodiny. Tady v Melantrichově ulici od květinářky koupí kytičku konvalinek a zamíří na Vinohrady. Z živé historické zpravodajské rekonstrukce 27. května roku 1940 v centru Prahy. Ondřej Vaňura, Radiožurnál. Přímo z centra Prahy se přesouváme na Pražské náměstí Míru. Stále tu s námi zůstává historik Vojenského historického ústavu Jindřich Marek. A také tu vítáme Alenu Staňkovou, takzvané svatobořické dítě, dceru popravených odbojářů. Dobrý den, paní Staňková. Dobrý den. Možná by nebylo špatné, kdybychom vysvětlili, co to znamená být svatobořické dítě. No, začalo to vlastně s Heydrichiádou, všichni vědí. Když byli naši rodiče, bylo nás zavřených poprvé 640 dětí na generálce. A byli jsme tam svezeny jako děti od srpna 42. roku až do konce toho 42. roku. A byli jsme tam děti, nejmenší nebyly ani 3 roky. Pardon, kolik bylo vám let? No mě zrovna nebyly 3 roky, mě sebrali v srpnu a koncem září mi byly 3 roky. Mm-hmm. A bylo nás tam celkem 46 na té generálce pod dohledem gestapa pražského. Na starosti nás měla Němka, zdravotní sestra, která mluvila špatně česky. Já si z toho moc nepamatuji, mám jenom takové dva záběry, jak jsme šli do kopce ve štrůdlu, jako seřazení. A pak jsem sama na pokoji, na posteli, hlavu dohola ostříhanou, plnou boláků. Prostě někdo tam přinesl vši a já jsem si rozškrabala hlavu, byla jsem malá, že jo. Takže no, a jinak tam byla děvčata až do 16 a chlapci také až do 16 let a ty starší děti se o nás mladší starali. Mě měla na starosti Naďa Vykouková, která tam měla ještě mladšího bratra s sebou. Bohužel jsou oba po smrti. Dneska nás žijících v České republice je 13, hodně, většina v Praze, ale taky máme na Moravě, u Jablonce
a poslední žijící zemřela mimo Pražska, mimo České republiky, ve Švýcarsku zemřela dcera faráře Čikla, který byl v Reslovce, tak tam měla pohřeb letos v zimě. Ale já jsem v kontaktu s její vnučkou. Ano. Jak se vaši rodiče podíleli na celé té věci a situaci kolem atentátu na Reinharda Heydricha? No, samozřejmě se o tom moc nemluvilo, takže všechno bylo zřejmě utajené. Ale pokud vím, u nás jsem, tatínek byl řídící učitel v Drahkově, to je na Benešovsku, a žil tam s maminkou se mnou a rodina původně pochází z Kazňova na Plzeňsku. A tatínek se byl v odbojové skupině tamnějších, nejenom učitelů, ale i dalších lidí, kteří pomáhali parašutistům. A u nás v rodině se říkalo, že tatínek měl pomáhat schánět úkryt pro doktora Ličku, který ošetřoval některé parašutisty. No, ale samozřejmě, když se to prozradilo, tak tatínka napřed sebrali tam. Maminka se mnou odjela právě do toho Kazňova na Plzeňsku, no a za 14 dní přijeli pro ní. Maminka byla těhotná, těšili se na Vladimírka rodiče, ale musela sebrali ji a ona mi požádala tatínkovou sestru, která měla o 2 roky staršího syna, jestli by se o mě postarala, tak oni samozřejmě slíbili a tak pak za 14 dní ale přijeli pro mě. No. Zeptám se historika Jindřicha Marka, proč se vlastně ti lékaři museli taky schovávat? No, protože ten výjimečný civilní stav, jak nazvali ten teror okamžitě po útoku na Heydricha, ten počítal z tresty pro kohokoliv, za cokoliv, včetně rodinných příslušníků a rodin. Takže lékaři, kteří ošetřovali ty parašutisty, tak se svými rodinami byli stejně v ohrožení smrti jako jakýkoliv jiný odbojář. A popravovalo se třeba v Plzni, gestapo dělalo ty první dny razy na nádraží a nějaký železničář, tuším, že se jmenoval Staněk, že řekli jenom, nic nenašli. A gestapa, který uměl česky, tak ho okamžitě sebrala, za toho popravili. Sice oficiálně se popravil za schvalování atentátu, ale on nic neprovedl. Takže samozřejmě lidi jako doktor Lička a další, nebo lidi, kteří ukrývali tyhle lékaře, tak na tom byli stejně jako Zelenka, Hajský, jako Gabčík, Kubiš. Prostě pro ty nacisti měli jenom smrt a pro jejich rodinné příslušníky taky. Bavíme se o květnu 1942. Samozřejmě teď logicky z toho prostě téma atentátu na Heydricha je vyčnívá jako veliké téma. Na druhou stranu v té době a v těch měsících kolem se dělo spousta dalších věcí, do kterých tak či onak byli Čechoslováci nějakým způsobem angažováni. Je tady 138. skupina zvláštního určení královského letectva, ve které létali také Češi. Létali s těmi letadly, které vysazovali nad protektorátním územím, ať materiál nebo lidi. Co tihle muži riskovali? Protože létat nad, řekněme, Německo byla jedna věc, ale létat nad protektorát Čechy a Morava, nechat se tam třeba sestřelit potenciálně, to asi byla ještě úplně jiná hra. No, kdo viděl třeba populární film Nebeští jezdci, tak tam ten anglický důstojník Hrzánovi říká, víte, že za tohle je kulka, za to Čekoslovakia na té uniformě, tak speciálně ta 138. Peruť, kde lítaly české osádky, tak Leo Anderle třeba vysadil 15 parašutistů na našem území a dokonce létali i někdy na stejném stroji, s jakým Haky vysadil Gabčíka a Kubiše, že jo? Takže měli štěstí, že nikdy nebyli sestřeleni nebo dopadeni na našem území, ale bohužel celá tahle skupina těchto hrdinů zahynula už v prosinci 1942. Ale vlastně nebojově. Nebojově, kdy byla invaze do severní Afriky a část těchto speciálních jednotek musela sloužit jako dopravní letectvo, takže 10. prosince 1942 zlétli z polního letiště u Káhyry a nikdy už nedoletěli na Maltu, takže byli vedeni
jako nezvěstní a taky jejich, nemají hroby a jejich jména jsou na těch památnících nezvěstných britských letců. Jsem rád, že jste zmínil Leo Anderleho, protože to je v podstatě v té jaksi letecké historii trochu přehlížený člověk, protože když si vezmeme ta nejznámější jména jako František Fajtl a tak dále, tak Leo Anderle byl v podstatě jediným člověkem, který letecky zaútočil na území tehdy Čech, ale tehdy protektorátu. To bylo zajímavý příběh. 24. října 1942 po první takové té drsné vlně Heydrichiády Londýn potřeboval znova navázat spojení s domácím odbojem a měla být zde vysazena skupina Antimony, tříčlenná, vezlí se svojí osádkou Anderle a tehdy se dělalo, aby se zakryl smysl letu, nočního letu jednoho letadla, že buď se sem tam někde schodily bomby, nebo schazovaly letáky, aby se trošku ten protivník zmátl. Tady byla vybráno letiště v Pardubicích, kde okamžitě potom se skoku ty naší trojice, tak Anderle se svojí osádkou přilítli nad pardubické letiště, schodili tam několik bomb a ze všech palubních kulometů tam kropili plochu, jak ty ubikace, tak ty kulomety, které jim odpovídaly německé, nějaký letoun byl na ploše. Čili, to je fascinující představa úplně. Je to tisíce kilometrů pryč od své základny. A to je jedna věc a druhá věc, že jim to museli nesmírně závidět. Ano. Závidět všichni českoslovenští kolegové v RAF, protože oni byli jediní, kteří provedli bojový úkol na českém území. Později jsem sice létali fotoprůzkumy, taky neozbrojené letouny, ale Moskyta, která fotografovali to území tady, na kterých byli taky Češi, ale tohle to byl majstrštyk, který určitě ty slavné legendy 311. perutě Anderlovi určitě záviděli. Pánové, já vám do té debaty o letectví a hrdinství za druhé světové války na chvíli vstoupím, protože musíme ještě jednou do pražské Libně, kde rodina Novákových krátce po atentátu schovává kolo Jana Kubiše. Takže z tehdejší Stránského ulice pokračuje v rekonstrukci událostí roku 1942 reportérka Marie Veselá. 14-letá Jindřiška Nováková jde jen chvilku. Odsud z jejich bytu je to na křižovatku Primátorské a Slavatovy ulice asi 200 metrů. Cesta je rovná a už z dálky je vidět obchod obuvnické firmy Baťa, u kterého Jan Kubiš nechal své kolo. Jindřiška k němu ale schválně přichází z jiného směru. Matka Marie jí řekla, aby ho přivezla k ním do ulice Stránského. Dívka kolo vidí, bere ho a odvádí pryč. Všímají si jí ale dvě ženy a proto musí zastavit. Františku Sedlákovou a Žofii Čermákovou zajímá, proč veze tak velké a navíc zakrvácené kolo. Předtím totiž viděli, jak na něm jede zraněný muž. Jindřiška pohotově odpovídá, že kolo je jejího otce a je zakrvácené proto, že se mu něco stalo. Následuje ale další nepříjemná otázka. Ženy vyzvídají, co se tatínkovi přihodilo. Dívka odpovídá, že ještě neví, nasedá na kolo a odjíždí opačným směrem, než Novákovi bydlí. Celou scénu pozoruje ještě třetí kolemjdoucí, Cecílie Adamová. O tom, co ženy viděly, říkají gestapu. O pár dní později nacisté v Libni předvedli asi 250 děvčat, mezi nimi i Jindřišku Novákovou. Všechna musela v Pečkově paláci ukázat, jak vedou jízdní kolo. Svědkyně je pozorují a mají určit, která z dívek to byla. Nepoznali ji. Jindřiška se svým chováním neprozradila. Cecília Adamová dostala i tak za svou aktivitu odměnu 100 000 protektorátních korun. Žofii Čermákové se později zhoršil duševní stav natolik, že ji prohlásili za nesvéprávnou. Samotnou Jindřišku nacisté odsoudili v září k smrti. Popravili ji o měsíc později. Z historické zpravodajské rekonstrukce roku 1942 Marie Veselá, Radiožurnál. Operace Antropoid. Znovu po 80 letech. Je tu s námi stále Alena Staňková, svatobořické dítě, dcera popravených odbojářů. Kdy jste se po té, co jste byla na generálce a vlastně pod péčí, jak jste říkala, té sestry německé, která neuměla dobře česky, tak kdy jste se poprvé setkala s nějakými dalšími členy vaší rodiny a vlastně dostala jste se do něčeho normálnějšího? No, částečně ne přímo konkrétní teda rodiny nejbližší, nicméně bylo to ve Svatobořicích,
protože v Zlatomořice, to asi víte, vznikly ve 42. roce v září v té akci E pro lidi, kteří měli někoho v emigraci. Shodou okolností tam byl bratr mého dědečka s manželkou, protože jejich syn byl anglický letec, takže je tam přivezli. No a nás tam přivezli až v tom dubnu 44, takže já jsem nevěděla, že to je zrovna můj strýc, ale vím, že mi udělal kočárek na panenku, teta mi udělala malou panenku s hadrovou a on mi na to z hoblin udělal kočárek. Tak to vím, že jsem si ještě přivezla potom do rodiny, ve které jsem po válce vyrůstala. Chápu to správně, že vlastně to, že jste v době samotného atentátu a i potom v těch válečných letech byla takhle malá, takže je vlastně svého druhu štěstí, že to překrývají ty věci, o kterých mluvíte. To znamená, že vám prostě udělal příbuzný kočárek a tak dále. No, víte, ono je to, není to úplně jednoznačné. Prostě když jsem se vrátila a žila jsem v té rodině v Kazňově, shodou okolností tatínkův otec byl 5 let po koncentrácích, protože se vrátil jako ruský legionář důstojník a spoluzakládal tam odbojovou skupinu na Plzeňsku, která se prozradila, takže děda byl od listopadu 40 po koncentrácích, ale přežil, dostal se domů z transportu smrti, který končil v dubnu 45 v Žihli. A tam odsaď jeho dcera, moje teta a budoucí maminka, já jsem začala říkat maminko a strýčkovi tatínku, dědeček to dovolil, nedovolil, aby mě adoptovali, ale maminko, tatínku jsem říkat mohla a měla jsem nejhodnějšího bráchu, jaký mohl být, no. Ale teď jsem se asi trochu... Myslím, že jste se neztratila, já jsem to pořád sledovala, bylo to celé v pořádku. No. A kdo to byl zejména, kdo vám pomáhal rekonstruovat ty události, kam vás vlastně ta dětská paměť nepustí? Já, když jsem se vrátila, tak jednak jsem nepoznala rodiče ani na obrázku, nepoznala. Poznala jsem pejska, kterého jsme měli, fox teriéra Dodu. To bylo a panenku, která jediná mi zbyla, to jsem poznala. Ale když jsem večer šla do postele a spát, tak já jsem se prostě měla sen, že ten dům, to bylo v tom Kazňově velká zahrada, že tam okupujou, že tam se srocují Němci, němečtí vojáci, že tam na to chtějí jako zaútočit. Tak to mě prostě probouzelo a já jsem se počurávala. No, až teta to vždycky mě večer říkala, nebo ta maminka druhá mi říkala pohádky, abych přešla na jiné myšlenky a pak abych prostě se chovala normálně, jako všechny slušně vychované děti. No, a potom, jak šel čas, tak už jste dokázala třeba slyšet anebo vyslovit sama jméno Reinhard Heydrich bez nějakého stresu? To ne. Bez vzteku? To ne. To jsem věděla. To jsem věděla, ale to bylo pro mě v té době hodně vzdálené. To prostě pro mě bylo hodně vzdálené. Ale víte, nejhorší pro to dítě je to, že vás pořád mění vám životní situaci. Vyrůstáte s rodiči milujícími, pak vás odvezou k tetě, seberou vás od té tety, pak jste roky, 3 roky ve společnosti dalších dětí, které se k vám chovají prostě slušně jako děti, že jo, my jsme si moc dovolat nemohli. A pak v těch Svatobořicích tam už byli další čeští vězni, kteří se o nás začali starat víc, než už ta Němka tam nebyla, takže pořád ty změny a prostě pořád se lišíte od normálních dětí, které chodí normálně běžně do školy. Jak dlouho tohle, to, co popisujete, jak dlouho vám to zůstalo i po válce, vlastně, že jste byla jako tím osudem svým výjimečná, jiná? To vám zůstane celý život.
celý život. Já jsem byla teda šťastná, když jsem se provdala a měla jsem tchyni jako všichni ostatní, že už žiju v normálním životě. Jo? Mám dvě děti, vroučata, prostě to už je, jako se člověk normalizuje, ale pořád to v té hlavě máte. A já to řeknu teda naplno. Teďko, když jsem viděla prvně ty snímky z Ukrajiny, já jsem měla ten sen, který se mi po několika dnech po toho sledování v televizi, mně se vrátil ten sen z toho Kazňova, jak ty Němci obklíčují ten barák. No, teda už jsem se nechovala tak jako malá, že jo, ale manžel říkal, nesmíš se na to koukat. No. A taky si přečtu text, co je nového, ale jinak to vypnu. Nejste jediná v tomhle. Svatošovi to byly další hrdinové, odbojářská rodina ve zpravodajské rekonstrukci z roku 1942. Teď od jejich bytu v Melandrichově ulici v Praze pokračuje reportér Ondřej Vaňura. V tomto Pavlačovém domě kousek od Staroměstského náměstí žijí manželé Marie a Josef Svatošovi. Marie je 37 let, Josefovi 45 a je úředník. Jejich byt ve třetím patře můžeme označit za výraznou parašutistickou ubytovnou. Výhodou tohoto úkrytu je, že má samostatnou místnost, která je od bytu oddělena chodbou. Už do této doby se v bytě vystřídalo hned několik parašutistů, a to nejen z výsadku Anthropoid, ale také z výsadku Outdistance. Konkrétně Josefu Gabčíkovi a Janu Kubišovi dali manželé Svatošovi aktovky, které ani ne před hodinou zůstaly na místě útoku na Reinharda Heydricha. Kromě toho, že jsem po atentátu, jak už jsme před chvílí v naší zpravodajské rekonstrukci slyšeli, přiběhl Josef Gabčík, ale sehraje tento byt ještě jednu historicky významnou roli. Právě ke Svatošovým dobytu, totiž za necelý měsíc, bude to 16. června 1942, přijde v pravé poledne další z parašutistů Karel Čurda. Bude to jen několik minut předtím, než na hlavní úřadovně státní policie zradí gestapu parašutistů. Karel Čurda bude na Josefa Svatoše působit roztřeseným dojmem, bude kouřit jednu cigaretu za druhou a neustále se vyklánět z okna. Vyzvídat ale hlavně bude detaily o tom, kde jsou ukrytí další parašutisté. Nic takového se tady ale nedozví. Bohužel právě Svatošovi se stanou zřejmě prvními, které Čurda gestapu zradí, takže hned ten den, tedy 16. června, budou manželé Svatošovi zatčeni. O den později pak jejich další příbuzní, kromě výslechů, bude rodina využita i při identifikaci mrtvých parašutistů. Jejich osud pak bude totožný. Deportování do malé pevnosti Terezína, odtamtud na popravu do koncentračního tábora v Mauthausenu, kde budou všichni koncem října v rozmezí několika hodin zastřeleni. Z Melandrichovy ulice v centru Prahy z historické zpravodajské rekonstrukce roku 1942. Ondřej Vaňura, Radiožurnál. Operace Anthropoid. Znovu po 80 letech. Jsme zpátky na pražském náměstí Míru. Obracím se na historika Jindřicha Marka a navazuju na to, co jsme slyšeli před chvílí od paní Staňkové. My s Martinem Veselovským, když jsme si chystali tyhle rozhovory, tak jsme si říkali, máme do toho nějak implementovat dění na Ukrajině, nebo se to bude, samozřejmě historicky ano, ale tematicky míjet nebo nemíjet, přitom některé atributy, jako je třeba čiré zlo a podobné, tak jako by byly srovnatelné s těmi událostmi. Určitě, protože mně se stalo v posledních dnech třeba v tramvaji nebo v metru, že nějaký dva rozumbradové nebo nějaké dvě starší ženy tam třeba odsuzovali Ukrajince, že se brání ruské agresi a že takhle mají rozbitou Ukrajinu. Podívejte se, my v 68. jsme se nebránili, co se stalo, nic. A takovýhle šílený, extrémní názory. A s tou Ukrajinou to souvisí v tom smyslu, že existuje u nás mnoho kritiků toho hrdinství sokolského odboje i našich vojáků, kteří právě ty velké ztráty připomínají a neuvědomují se, že ustupovat zlu je prostě hloupé a tvrdit, že kdyby nic neudělali, nic by se nestalo. Všichni dobře víme, že nejenom Heydrich, ale celý ten aparát kolem něj měl jednoznačné plány na vysloveně likvidaci českého národa. A když se podíváme do Polska, Řecka, Norska, kde prostě podobné akce v Bělorusku, docházelo k útokům na mnohem méně významné nacistické předáky a jaké represe to vyvolalo, takže kdyby takhle uvažovali ve všech těch zemích, tak by prostě ten Hitler tu válku zákonitě vyhrál.
Jaké vlastně bylo v průběhu času vnímání samotného atentátu na Heydricha? Je zajímavé, že třeba ve chvíli, kdy Heydrich padl, tak třeba naši letci, kteří byli v Anglii, vzpomínali, jak jim gratulovali jejich angličtí kolegové, jak obdivovali hrdinství, brali to všeobecně českého národa. Stejně tak třeba v Moskvě tehdy tamní tisk oslavoval hrdinství Čechů v tomto i vysocí představitelé tehdejší komunistické internacionály jako Vasil Kolárov, Bulhar to vysoce chválili. Pak přišla studená válka a zrovna na této části Evropy se to hodnocení změnilo a často se blížilo k tomu hodnocení Emanuela Moravce, který za atentátem viděl jediné dvě negativní složky, a to byl Edvard Beneš a Židé. To bylo motto jeho projevu na veřejných shromážděních, takže se to proměňovalo, ale rozhodně právě na mě stejně jako na paní tady působí právě ty emoce z té Ukrajiny a vidím to, že ten problém je zcela stejný, že u zlu se nemůže ustupovat. Historik z Vojenského historického ústavu Jindřich Marek, naším hostem je stále také Alena Staňková, svatobořické dítě, dcera popravených odbojářů. Posloucháte speciální vysílání nazvané Operace Antropoid, které vysílají dvě stanice, Radiožurnál a Český rozhlas Plus. Po zprávách pokračujeme. 11 hodin 34 minut, znovu se tedy hlásíme z Pražského náměstí Míru. Máme tady takové pódium, na kterém sedíme s Martinem Veselovským a našimi hosty. Za laskavé přítomnosti a asistence lidí, kteří si přišli se zájmem poslechnout informace a myšlenky o událostech 80 let starých a také naše zpravodaje, kteří jsou stále ještě na různých místech, zejména v Praze, a kteří přinášejí historickou rekonstrukci. Operace Antropoid. Znovu po 80 letech. Parašutistu Josefa Gabčíka jsme na útěku po atentátu opustili u rodiny Svatošů u Staroměstského náměstí. Dlouho se tam ale dopoledne 27. května nezdržel a ve zpravodajské rekonstrukci z roku 1942 dál pokračuje reportérka Zuzana Machálková. Já jsem na Pankráci v Linecké ulici. Tady v květnu roku 1942 bydlí 28-letá vdova Anna Malinová, která má 3letou dceru Alenu. A právě sem přišel a už zůstal Josef Gabčík. Předtím se po odchodu od Svatošů ještě krátce zastavil i u Favků na Vinohradech. S Anou Malinovou se znal od ledna. Provázela ho třeba po Praze, aby nebyl sám nápadný. Malinová pracovala jako tovární dělnice v kartonážním závodě na Smíchově a přes kolegyni Ludmilu Soukupovou se seznámila právě s Gabčíkem i Kubišem. Gabčík se u ní skrýval 4 dny, tedy až do 1. června. Poté odešel do krypty kostela v Reslově ulici. Anu Malinovou gestapo zatklo za necelé 3 týdny, když byla zrovna v práci. Gestapu dokázala zatajit důležité informace o dalších spolupracovnících parašutistů. Když skončily výslechy v Pečkově paláci, byla deportována do Terezína a zařazena do Mauthausenského transportu. Tam byla 24. října dopoledne popravena. Zůstala po ní dcera Alena, která po smrti matky prošla 3 internačními tábory. Válku ale přežila. A reportérka Lucie Korcová teď ve zpravodajské rekonstrukci 27. května roku 1942 řekne, kde zakončil den atentátu Jan Kubiš. Jan Kubiš opouští byt Novákových krátce poté, co se domů vrátí jejich dcera Jindřiška s Kubišovým kolem a vyrazí za rodinou Piskáčkových do Vysočan do ulice Na břehu, kde právě jsem. Poraněné oko ho pořád zlobí a potřebuje ošetřit. Později odpoledne proto požádá Jaroslava Piskáčka, aby došel za doktorem Břetislavem Ličkou. Lička se ve večerních hodinách skutečně dostaví a nejde o jedinou návštěvu toho večera. Manželé Novákovi se s Jaroslavem Piskáčkem přijdou domluvit, jak odstranit Kubišovo kolo, které je teď u nich. Piskáčkový syn Miroslav pro něj nakonec ještě ten samý den dojde a vrátí ho jeho majiteli Jaroslavu Smržovi. Kubiš stráví noc po atentátu u Piskáčkových. Ze 27. května 1942 ve zpravodajské historické rekonstrukci Lucie Korcová, Radiožurnál. Na náměstí Míru v Praze je tu s námi stále takzvané svatobořické dítě, paní Alena Staňková. Jak jste vlastně s tím příběhem, který jste sice zažila, ale už si ho z velké většiny nepamatujete, protože jste byla malinká, tak jak s tím pracujete ve své vlastní rodině? Mluvíte o tom se svými dětmi, nebo mluvila jste o tom se svými dětmi a tak dále?
No, samozřejmě se svými dětmi jsem o tom mluvila i se vnoučaty. A já dokonce díky tomu, že já si uvědomuji, že sice už je to strašně vzdálená doba pro ty děti. Je to 80 let. Je to strašně vzdálená doba. Když si vzpomenu, když mě bylo 15 nebo 10 a 80 let předtím, co bylo, tak to už nějaký prusko-rakouské války nebo co to už. Takže vím, že to pro ty děti je hodně vzdálená doba, nicméně jsem v podstatě od roku 12 jsem jezdila do škol, vždycky jsem byla, někdo mě pozval, poznal, tak mě požádal a jezdila jsem do škol v republice, začala jsem ve Svatobořicích, potom v Praze, představovala se výstava Děti nepřátel říše, kterou v podstatě ano. má na svědomí pan Čvančara. A do té doby, do covidu, jako pořád jsem se těchto akcí jako zúčastňovala. Nemoc často, protože to člověka přece jenom sebere, když o těch věcích mluví víc, zvlášť jako s těmi dětmi. Ale já si uvědomuji, že to nutné je, aby si uvědomila, a zvlášť teďko, když teda to vidíme, jak to funguje na té Ukrajině, jak je to hrozné, tak si říkám, že ty děti by si měly uvědomit, že musí dělat všechno proti tomu, aby to nebylo, aby se to dál nestalo. A strašně mi vadí, že teda strašně ráda bych měla svoje rodiče u sebe. Ale jsem šťastná, ne šťastná, jsem hrdá na ně, že se připojili k tomu odboji, k těm skupinám odbojářů, že se k tomu připojili, že se rozhodli něco proti tomu dělat. A vadí mi, že dneska se ten svět se drží dost zpátky a že nedělá víc, než by měl, než by mohl. Děkuju. Ono se to týká nejenom dětí, tedy dlužno dodat. Zeptám se Jindřicha Marka, abychom zasadili ty květnové události do nějakého kontextu, tak v tom roce 1942 země spojenců už začaly vyrábět víc zbraní než země osy. Zamíchal ten útok na Heydricha nějak výrazně válečnými kartami nebo ne? Tak oslabil Německo v tom, že skutečně, jak už jsem to tady jednou říkal, Goebbels říkal, že Heydrich je nenahranitelný, protože on byl technokrat moci, on byl extrémně pracovitý, extrémně prostě schopný, všeho schopný a kdyby jako tu dobu, co měl nacistický režim vymezen, uvědomme si, že on byl architektem holokaustu, ty plány na likvidaci českého národa, že on by na nich pracoval mnohem intenzivněji než jeho nástupci. Kurt Dalige, jeho nástupce ve funkci říšského protektora v Čechách, co tady tak strašného udělal, aniž by, jo, prostě to se nedá srovnat. Karl Hermann Frank byl velkým nepřítelem českého národa, byl velice aktivní, podílel se na likvidaci Lidic a i v roce 1944 na operacích proti partizánům v Beskydech, ale skutečně to byly, když bys teď mi posluchači prominou sportovní terminologii, skutečně to byli hráči druholigoví, když to Heydrich byl v tomhle špička, že jo. V té zvrácenosti. V té zvrácenosti, v tom nacistickém fanatismu. Často se zmiňuje, že atentát na zastupujícího říšského protektora byl něčím, co pomohlo zejména té západní československé emigraci a i ty politické emigraci v očích spojenců. Bylo to opravdu tak, že tento úspěšná likvidace Heydricha byla jakousi jako kartou, jakýmsi esem, kterou potom československý odboj, ten zahraniční, mohl vlastně používat. A nebo alespoň zlepšením brandu, když to řeknu. Určitě to bylo zlepšení té image toho českého odboje. Dneska se trošku zjednodušeně říká, jaký velký vliv to mělo třeba na oduznání Mnichovské dohody a to. Takový optimista zase nejsem. Tam spíš ten světem otřásly takové tragédie, jako byly Lidice. To mělo obrovský dopad. A u té Mnichovské dohody, která byla, její oduznání bylo smyslem odboje domácího i zahraničního, tak tam si musíme uvědomit, že není důležité, co si myslí
Američané a tehdy ještě nekomunistická Čangajšková Čína, co si myslí třeba Holanďané. Důležití byli ty signatáři, ty čtyři země, že jo. Francie byla Petenovská, generál de Gaulle byl ještě s svým hnutím svobodných Francouzů tak trošku outsiderem v tom roce 42. Němci a Italové ty na tom stále trvali a Britové jsou zajímaví dodnes tím, že sice Winston Churchill, velký přítel Československa a v září 1938 velký bojovník proti Mnichovské dohodě, tak sice už v září 1940 řekl, že Mnichovská dohoda je mrtvá, ale Britové si nechtěli přiznat, že se podíleli na něčem ostudném. Takže oni považovali Mnichovskou dohodu za neplatnou tím, že Němci 15. března 1939 vstoupili do Prahy, ale nikdy se... Že ji porušili vlastně. Jo, že ji porušili, ano. Němci a nikdy se moc nestali o to, aby oni deklarovali to, že prostě je neplatná od samého začátku. Kdo na tom vydělal politicky, byl Sovětský svaz, který na tom neměl žádný vliv, ale hned prostě české straně šel na ruku a tím získával politické body. Samozřejmě Mnichovská dohoda, její interpretace, její snahy o oduznání, zda od samého počátku, anebo jenom oduznání a podobné věci, to je strašně zajímavé téma. Už do toho ani nevtahujeme, že vlastně ona zanikla i rozdělením Československa, de facto v roce 1993. My si teď pojďme připomenout, ať zůstaneme v žánru, další rodinu hrdinů z odboje, právě Piskáčkovi, u kterých po atentátu spal Jan Kubiš. V Praze Vysočanech máme ve zpravodajské rekonstrukci roku 1942 reportérku Lucii Korcovou. Právě tady v ulici Na břehu ještě v květnu 1942 bydlí sokolští manželé Jaroslav a Antonie Piskáčkovi a jejich 15-letý syn Miroslav. Rodina patří k nejbližším spolupracovníkům parašutistů z výsadku Antropoid a byli s nimi od samého začátku až do toho hořkého konce. Sokolové a vlastenci Piskáčkovi přežili první vlnu zatýkání po zradě parašutisty Karla Čurdy. Zachránilo je to, že Čurda s nimi během svého působení v Praze nikdy nepřišel do styku. 9. července 1942 ale gestapo zatklo Václava Nováka a podrobilo ho tvrdým výslechům. Jen o pár dní později dopadli nacisté také rodinu Piskáčkových. Všichni byli za podporu a pomoc parašutistům popraveni 24. října v Mauthausenu. Z roku 1942 ve zpravodajské historické rekonstrukci Lucie Korcová, Radiožurnál. Jsme ještě jednou zpátky na náměstí Míru v Praze. Paní Alena Staňková, tak my jsme jednak moc rádi, že jste přišla, že jste s námi mluvila a jestli dovolíte, my něco pro vás máme, vydržte chvíli. Tak já se tedy ujmu reportování situace, která nastává tady na Pražském náměstí Míru. Moderátor Martin Veselovský vstává, odchází ke kolegyni Janě Vondráčkové, která odvedla neuvěřitelný kus práce, kus produkční práce a předává paní Staňkové květinu, které tímto chceme poděkovat nejen tou květinou, ale já bych poděkoval i alespoň takhle za vaši otevřenost a popřál vám hodně sil a hodně zdraví do dalších let, paní Staňková. Děkuju. Pro fajnšmekry květina se nepředává v papíře, ale papír je převázaný, tak prostě je to fouká v papíře. Vítr. Tak. A fouká vítr, přesně tak, děkuji pěkně. Tak. Fouká vítr samozřejmě. My v té zpravodajské rekonstrukci jsme nestačili ani odstranit. Klidně si povídejte, Martine, máte mikrofony. To je úplně všechno, co jsme od vás chtěli a buď tady můžete sedět s námi ještě, ne. Nebo klidně. No, už nechcete, už doma. Děkujeme za upřímnost, paní Staňková. Tak jenom, večer muzeum. No to je pravda, vy máte těžký den dneska. Tak já vám pomůžu dolů, děkuju. Tak Martin se ještě ujme tady asistence dalšímu milému hostu, paní Aleně Staňkové. Zůstáváme tady s Jindřichem Markem. Kdy vlastně bylo jasné, že to Heydrich nepřežije, ten atentát? No, to bylo... Vy už chcete taky odejít, že? To bylo já si myslím, že to bylo i překvapení pro samotné nacisty, protože po té operaci sice se tam docházelo k určitým změnám v teplotách a to, ale oficiální zpráva do Berlína byla, že Heydrichův stav je celkem dobrý, takže několik dní byl klid a potom toho 4. června, kdy Heydrich umírá, tak ještě najednou došlo k prudkému nárostu teplot a jeden z jeho pobočníků
posílá zprávu do Berlína, že stav se nečekaně zhoršil a za 2 hodiny na to už Heydrich umírá, takže to bylo asi i překvapení, že zřejmě na té německé straně se spoléhalo na to, že to zranění prostě ustane. No a pak jsou tady 2 jména, která si myslím v souvislosti s atentátem na Reinharda Heydricha musíme nutně zmínit. William Gehrig a Karel Čurda. Vlastně teď přinášíme téma jako okamžiků zrady, protože minimálně jeden z nich se zdal opravdu symbolem vlastně toho jako nejodpornějšího, co bychom jako v téhle souvislosti chtěli vidět. Na druhou stranu William Gehrig, jako extrémně mladý vlastně muž, téměř prostě pomalu chlapec. Tak co ta jejich role znamená? Že byli špatně vybráni pro tuto pozici? Špatně vybrán byl podle mě Gehrig, protože to byl mládenec, on byl malé postavy. Já si vzpomínám, že jsem měl tu čest se dlouhá léta stýkat s generálem Pernickým, s Jaroslavem Klemešem, kteří ho velice dobře znali. A všichni vyprávili, že on, jak byl maličký, on byl extrémně ctižádostivý, takže vynikal jako radiotelegrafista, jako sportovec, všude se drál a všude se spal, jenomže problém je v tom, že on pocházel ze Slovenska, sice Gabčík taky pocházel ze Slovenska, ale Gabčík se v Čechách vyučil a pro něj čeština nebyla takovým nějakým problémem, kdyby na sebe nějakým slovenským akcentem upozorňoval. Gehrig naopak pocházel ze Slovenska ještě z takového slovensko-maďarského prostředí, takže jeho handicapem, když potom tady se skočil a snažil se v Praze jít na ty záchytné adresy, takže každý k němu měl nedůvěru, lidi ho od sebe odháněli, on byl hladový, vyčerpaný, zklamaný a naivně se domníval, že když se přihlásí na české policii, takže jako slovenský státní příslušník bude vyhoštěn na Slovensko, tam třeba dostane nějaký kratičký trest za opuštění země nebo službu v cizí. A bude. Jenomže ta česká policie ho musela chtě nechtě předat gestapu a gestapo tak získává od něj první informace o výcviku parašutistů, o tom, že tady jich je víc na území protektorátu a podobně a získává jako konfidenta. Takže ty prvotní informace jsou pro gestapo cenné, ale ve chvíli, kdy zjistí, že on další konfidentskou práci provádí velice liknavě, neochotně, tak ho pošle do koncentračního tábora Dachau. On se pak v roce 1945 vrací a je i trošku zaskočen, když je zatčen, obviněn ze zrady a nakonec i popraven. Vždycky jsem měl pocit oproti Karlu Čurdovi, že William Gehrig byl spíš taková jako nešťastná, smutná postava toho příběhu. On prostě pro tuhle akci neměl být vybrán právě z hlediska těch drobných handicapů, které ho přiváděly do těchto problémů. Jenže jeho tehdejším nadřízením se zdálo, že právě ta jeho ctižádostivost toho může přeturčovat pro to, aby tenhle úkol mohl plnit. Já třeba, když se dívám na nějaké hrané špionážní filmy, jak se musím smát, když nějaký Čech nebo Polák prostě brilantně mluví německy, oblíkne si uniformu německou. Vždycky je trošku, sice známe k nádherné příběhy slovenských herců a hereček, kteří tu češtinu brilantně zvládnou, ale to jsou lidi, kteří mají hudební sluch, průpravu, tam to jde, ale řadový člověk, když já přijedu na Slovensko a budu tam mluvit slovensky, tak taky budou cítit, že to tak vás není, to odhalí. Tak, že to není ono. Takže Gehrig, tam se myslím chyba byla v tom, že neměl být vybrán. Míra jeho trestu, vzpomínám zase Čestmír Šikola, další ty parašutisté říkali, že trest smrti byl příliš pro něj jako velkým trestem. Čurda je něco jiného. My se na Čurdu díváme jako na zbabělce a zrádce od samého začátku, ale to není pravda. Čurda byl zase skvělý, vynikající voják, měl výborné reference. Měl sice do budoucna určitý mužský handicap, že sklenička nějakého alkoholu mu nebyla cizí. Oni s Josefem Gabčíkem v roce 1940 vymlátili hospodu u Rudého lva v Anglii, když se nelíbili místním, tak tam došlo, takže tihle dva už byli spolu spojeni tenkrát. A Čurda byl skutečně výborný voják, ale
ukrýval se po atentátu u své rodiny a když jsem to rekonstruoval, tak jsem zjistil, že ten tlak, který na něj musela brutálním způsobem vyvíjet jeho matka, jeho sestra, vedl k tomu, že ho dokonce postavili před tou věc, protože prvotní je udavačský dopis na četnickou stanici v Benešově, který je psaný podle četníku z Benešova sedřenou rukou a obsah je strašně primitivní. Já si myslím, že to jeho matka tam poslala, pak řekla Karlíku, musíš, teď už musíš na gestapo a to. Na závěr našeho dnešního speciálu Operace Antropoid probereme, co se dělo dál. Reportér Vojtěch Tomášek ve zpravodajské rekonstrukci roku 1942 sleduje vyšetřování nacistů. Gestapo už v dopoledních hodinách 27. května uzavírá Prahu. Přerušuje železniční provoz na hlavním nádraží, uzavírá všechny výpadovky, omezuje tramvajovou a autobusovou dopravu. Odpoledne začne v Praze platit výjimečný stav a nacisté spustí rozsáhlé domovní prohlídky. Ještě 27. května večer přijíždí do Prahy Heydrichův prozatímní nástupce Kurt Dalluk a K.H. Frank vyhlašuje na celém území protektorátu stané právo. Už odpoledne mluví s Hitlerem, který mu mimo jiné nařizuje na dopadení atentátníků vypsat odměnu 1 000 000 říšských marek a kdo poskytne pachatelům pomoc, má být zastřelen s celou rodinou. To je jen část nařízení. Heydrichův stav se později zhoršuje, ale podaří se ho stabilizovat. 3. června mu klesá teplota a z rány vytéká hnis. Do Berlína tak míří alarmující zprávy. A hned den na to se potvrzují. V brzkých ranních hodinách Heydrich na Bulovce umírá. Nacisté jeho tělo vystavují 7. června na Pražském hradě. Ozářen sluncem splývají prapory smutku se stožárů před Matyášovou branou. V Řížovým uzavírajícím první nádvoří hradu vidíme řady těch, kteří vzdávají poslední poctu mrtvému. Styčené pravice zdraví rakev. Popisuje rozhlasová reportáž z pražského rozloučení s Heydrichem. Rakev s jeho ostatky pak z hlavního nádraží odjíždí na pohřeb do Berlína. Mezitím pokračuje rozsáhlé vyšetřování v čele s šéfem zvláštní komise Heinzem Panvicem. A osudy parašutistů ve zpravodajské rekonstrukci sleduje reportérka Lucie Korcová. Po atentátu je v protektorátu okamžitě vyhlášen mimořádný stav a gestapo zahajuje masivní domovní prohlídky. Bez úspěchu. Josefa Gabčíka a Jana Kubiše se domácímu odboji za pomoci kněžích podaří ukrýt v pravoslavném kostele svatých Cyrila a Metoděje v pražské Reslově ulici. Zdejší kaplan Vladimír Petřek s odbojem spolupracuje už dlouho. Jako první sem přichází Jaroslav Švarc z výsadku Tyn. V následujících dnech se sem z různých úkrytů po Praze přesunou také Josef Gabčík, Jan Kubiš a jejich spolupracovník Josef Valčík. Úkryt tady naleznou také parašutisté z dalších výsadků, Josef Bublík a Jan Hrubý. Sedmičku uzavírá velitel parašutistů v protektorátu Adolf Opálka. Tady zůstanou bezpečně schovaní. Přes horečnaté pátrání gestapa a zvyšující se teror se nacistům nedaří úkryt parašutistů odhalit. To se změní 16. května, kdy do Prahy přijíždí Karel Čurda z výsadku Out Distance. Ten byl po atentátu u své matky v Nové Hlíně u Třeboně. Nakonec se i na její tlak vydá na pražské gestapo do Pečkova paláce. Nacistům poskytne informace o ostatních parašutistech a rodinách, které jim pomáhali. Za použití tvrdých výslechů se Němcům nakonec podaří zjistit, kde se Gabčík, Kubiš a jejich spolubojovníci ukrývají. Ani jednoho nedopadnou živého. A co se také dělo v protektorátu, řekne ve zpravodajské rekonstrukci z roku 1942 reportér Ondřej Vaňura. Okupační správa nechala po atentátu popravit několik tisíc obyvatel protektorátu. Jejich jména byla na plakátech a zaznívala také v rozhlase. Státní prezident protektorátu Čechy a Morava Emil Hácha ve svém projevu z 30. května v souvislosti s atentátem například uvedl, že Edvard Beneš selhal a označil ho za veřejného nepřítele českého národa číslo 1. Všechna tvrdá opatření Velkoněmecké říše byla vyvolána nesmyslnými pokusy o politický odpor podněcovanými z ciziny panem Benešem. Také za odporným útokem vražedným na pana zastupujícího říšského protektora generála Heydricha zřetelně se rýsuje jako strůjce. 2. června večer pak byla na Staroměstském náměstí v Praze manifestace českého lidu pro říši. Oficiálně ji nepořádali nacistické okupační orgány, ale vláda protektorátu. Staroměstské náměstí v Praze, kde se dnes koná manifestační projev vlády,
se slavnostně vyzdobilo. Lidé byli vyzváni, aby se na veřejné shromáždění dostavili v počtu co nejhojnějším a aby svou přítomností odmítli atentát. K lidem promluvil například předseda protektorátní vlády Jaroslav Krejčí, na závěr pak ministr školství a lidové osvěty Emanuel Moravec. Na shromáždění bylo podle dobových pramenů 65 tisíc lidí. Z historické zpravodajské rekonstrukce roku 1942 Ondřej Vaňura, Radiožurnál. Operace Antropoid. Znovu po 80 letech. Děkujeme tímto všem reportérkám a reportérům, kteří nám pomohli se zpravodajskou rekonstrukcí událostí 80 let starých. Ještě jedna otázka na historika Jindřicha Marka z Vojenského historického ústavu. Tady připomeňme, že váš ústav vydává pravidelný čtvrtletník, vyšlo jeho nové číslo monotematické, věnované těmto událostem 80 let starých. Dalo by se říct, že i podle toho, jak se nám podařilo naplnit tyhle 4 hodiny vysílání Radiožurnálu a Plusu, že už se o těch okolnostech ví skoro všechno. Co vy jako historik byste chtěli ještě zjistit? Tak existuje mnoho věcí, které tvoří ten politický background té akce, takže o těch bychom se dozvěděli třeba z německých, britských, amerických, ruských archivů. Pak je tady bohužel mnoho věcí, které si odnesli ti mrtví sebou. Že? Různé ty detaily. Někdo se zabývá hodně detailně těmi dramatickými událostmi a tam si můžeme říct, že plno věcí zůstane v těch detailech nezodpovězeno, protože, říkám, to znali 3-4 lidé. Hodně věcí nám napáchal ten Ladislav Vaněk, který prostě byl později spolupracovníkem gestapa, pak i státní bezpečnosti. V 60. letech, kdy ještě ty archivy nebyly tak přístupné, tak vytvořil plno bajek, které dneska, když se podíváme na počasí, je oblačno, takže nesvítí přímo sluníčko, tenkrát taky ne toho 27. května, takže nemohl tam být Valčík se zrcátkem a signalizovat. Ale stále je, dneska tady byla jak historička Sokola, tak svatobořické dítě, tak stále je čím se zabývat třeba tou dimenzí těch lidských osudů těch lidí. Tady se mluvilo o těch svatobořických dětech a třeba Jeník Oktábec se narodil v době Heydrichiády. Jeho tatínek z něj měl radost 25 dní, než byl zatčen a popraven a ten hoch celou válku prožil v útulku v Krči. Na konci války mluvili jenom německy. Jeho osud pozdější byl taky tragický. Čili ty lidský osudy, ta malá historie prostě, tak tam je stále čím se zabývat. Říká náš host, historik Vojenského historického ústavu Jindřich Marek. Děkujeme, že jste se tady u nás zastavil a že jsme si mohli s vámi povídat. Děkujeme. Mějte se hezky, přejeme hezký zbytek dne. Naschledanou. A děkuji tímto i Martinu Veselovskému za tradičně skvělou moderaci. To říkám jen tak, jako aby se neřeklo. Já ti to vracím, Honzo. Děkuji pěkně. Těším se zase někdy na setkání u mikrofonu. My v projektu Operace Antropoid pokračujeme na Radiožurnálu a Plusu, a to v pátek 10. června. Logicky Lidice, vypálení téhle obce a rekonstrukce těchto událostí. Mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou. Radiožurnál.